Tak 3-3, zkouška. Dámy a pánové, čas se nachýlil. Jsem strašně rád, že se tady vidíme v takhle hojném počtu. Na ose Zákolany, Praha, Bůh ví ještě co. Je vás tady strašně moc, takže doufáme, že si dneska večer užijete. Grill grilluje na plné obrátky a teď se budeme grillovat i verbálně. Takže je mi velkou ctí tady dnes večer přivítat vzácné hosty. Je to vůbec první kulturní akce naší obce po karanténě, po koroně, takže těšíme se na to a plnými doušky si užíváme pomyslné svobody. Takže dámy a pánové, je to tady Anatol Svahilec a hosté. Užijte si večer a začínáme. Potlesk prosím. Dobrý večer, dámy a pánové. Krásný dobrý večer, děkuji Kubovi za milý úvod. Je to skutečně velmi speciální situace, dovolte mi rovnou zde v úvodu přiznat i za umělecký kolektiv Slam Poetry CZ, který dnes bude hovořit ku či i proti vaší potěše, protože my jsme kolektiv trošku dramaturgicky problematický, co už konec konců zjistíte. Nicméně takto poprvé pro živé publikum do doprskové vzdálenosti se dostávají pouze děti, tak je to možná správné. A vzhledem k tomu, že dnešní program skutečně bude vybízet tomu, my jsme si z té doprsky, a teď už to začíná, přátelé, srovnáváme, jaké to bylo předtím, jaké to je teď, ale pracujeme s tím fenoménem doprskové vzdálenosti, ale to je možná hezky hysterice, sdružení. Přátelé, dnes večer nacházíte se tedy u Libuše na specifickém kulturním formátu, který je slam poetry, to je performativní žánr přednesu autorské poezie, kterýž to bude představován mnou a třemi dalšími kolegy a jednou kolegyní. Dámy a pánové, slam poetry je žánr, který vznikl v 80. letech ve Spojených státech jakožto opozice vůči autorským čtením a podobným satanistickým seancím. Na tuto rohož, která dnes znamená svět, budou jednotlivě předstupovat performeři, kteří zcela samostatně budou se pokoušet zaujmout vaši pozornost, co možná nejvíce, prostřednictvím svých textů, během kterých nesmí použít žádné kostýmy a rekvizity. První řada už se ustaluje skvěle. Žádné kostýmy a rekvizity. Druhým pravidlem potom je, že všechno, co zde performeři budou prezentovat, musí být jejich autorským výtvorem, eventuálně potom autorskou improvizací. Máme na to své referenční oddělení, které sídlí tamhle v tom domečku na té skluzavce. Kontroluj to, jestli to není něčí cizí text, cizí improvizace, skutečně je na to dbáno, dámy a pánové. Důležitá je míra vašeho zaujetí, kteráž to je v rámci takovýchto akcí měřitelná. Ano, my můžeme měřit a mít v podstatě přesné statistické výsledky, což je možná něco, co v dnešní době je více než žádoucí. Dámy a pánové, my pro tři kola, která v rámci dnešního klání dnes uvidíte, potřebujeme vybrat 3x5 porod jednotlivců, kteří i s třeba diskuzním zapojením kolektivu budou hodnotit výkony jednotlivých performerů, a to znamená, že z historicky první zákolanské exibice, ano přátelé, i na takto historickém večeru se nacházíte, vybereme vítěze historicky první slam poetry exibice v Zákolanech. Dámy a pánové, a vidím, již se někdo velmi aktivně hlásí, kdo by si přál být porotou pro první kolo našeho klání, prosím ruce vzhůru. A zde sledujte tohoto gentlemana v kšiltovce do první řady, poprosím. Tak jedna čísla možná by se mohli, vy jste tady komunikativní kolektiv, ještě k tomu. Si nic neuděláte bez těch hadrůnách, si chtějí, jo, určitě. Doufáme, že první řada bude všechna ta čísla alespoň dohromady, že je budete znát, ale vypadáte poněkud odrostlej, skvěle. Vy si s tím tady nějak poradíte, ano, skvěle, tamhle se namaží další porota, skvěle, vidím jednu porotu, druhou porotu udělenou, již blíží se třetí, ano, pozor, skvěle, máme udělenou třetí porotu, toto, domluvte se, tady, no tak ježišmankote, stále máme ještě dvě volná bodovací čísla, ano, přátelé, není to jednoduchý úkol převzít odpovědnost, ano, zde, taky hlásí se nám, skvěle, a tamhle ještě gentlemen, rozvrhneme to nějak, ano, klidně těm mladým mužům, skvěle se zapojí, vy se tady domluvte, vy to máte v první řadě, byte komunikativní, skvěle, přátelé. Máme zde rozdělených, měli bychom jich mít teda pět, když jsme jich rozdělili víc, tak jich započítáme víc, to se nedá nic dělat. A zdravíme i všechny do živého přenosu tohoto vysílání. Zdravíme vás ze Zákolan, přátelé. To uvidíte. Hurá. Vy, kdož jste porotou, všechna čísla, jak už bylo řečeno, by měly být všeobecně známa. Bodovací škála 0, nejhorší 10, to je to nejlepší, co jste potom od slamera teoreticky mohli i nemohli zachytit. Desítku stvoříte prostým složením jedničky a nuly. V Litvínově byl problém, tak pro jistotu.
Přátelé, toliko bodovací škála, byl vymezen rámec a my už se pomalu můžeme přibližovat k tomu, že prakticky ukážeme, co to vlastně slam poetry může být. Nicméně nyní si nejvyšší představíme... Performery si nejvyšší představíme. Dámy a pánové, představí se vám nyní všichni, kteří dnes pro vás budou vystupovat. Začnu těmi, kteří již zákulanským hůdem alespoň prošli minimálně ve výletu na Budeč. Dovolte mi, abych pozval svého dravého a drahého kolegu stříbrného medailistu z mistrovství České republiky pro rok 2018. Dámy a pánové, prvním vám dnes představený performer Tukan. Jako první, kdo se utká vaše pozornost. Tukan přichází na scénu. Tukan přichází na scénu. Ano, zdraví vás, to neslyšíte do mikrofonu, ale Tukan vás nám vidí po takové době, byl jenom se z poliéry. Budu pokračovat dalším člověkem, který, byť momentálně usídlen v Praze, pochází z takzvané vyjmenované obce. To znamená, že vy možná znáte název této obce, aniž byste třeba ji dokázali nějak topograficky zařadit. Jedná se o Převislav, přátelé, Vysočina, okres Havličku, budete možná rád za sebou, ono je to napůl, že? Ale je to on, přátelé, člověk, který brázdí českou slamovou scénu již velmi výrazně a dlouho a dostal se také na mistrovství České republiky jakožto finalista, nyní taktéž soupeřící o vaši pozornost Kaledon, druhý představený, taktéž přibíhá, přichází. Já zatím pro performery připravím losovačku, aby oni věděli, v jakém pořadí budou v prvním kole vystupovat. Dále bych pokračoval dámou, která se v rámci své tvorby vydává do nelehkých vod slamové improvizace. Pevně věřím, že vám to dnes večer taktéž předvede. Nicméně nemusí to být, není to její jediná doména, dokáže i krásně chameleonózně oscilovat mezi textem a improvizací. Dámy a pánové, diva české slampoetry scény Adela Dla. Řekl diva, protože už je na scéně 5 let a to jsou ostruhy, přátelé. Posledním vám dnes představeným člověkem bude člověk, kterého vy už jste si mohli povšimnout, protože zde šířil ty bodové karty, možná jste si na něj někteří i šáhli, což je špatně, ale dobře. Každopádně člověk, který na české slamové scéně již to bude možná druhým rokem, každopádně již dokáže tvořit velmi výraznou slamovou rýhu a člověk, který vnáší velmi specifické perspektivy, poznáte sami. Tim Postovit. Jako poslední performer. Přibíhá. Mně se říká Anatol Svahilec, že jsem mistrem slam poetry pro 2014, což nikoho nezajímá a budu vás provázet tímto večerem a přiložím něco svého tvůrčího šuplíčku. Své drahé kolegy nyní poprosím, aby si vylosovali z těchto kartiček pořadí, ve kterém se utkají v rámci prvního kola. První, druhé a třetí kolo bude odděleno nějakou krátkou přestávkou, abyste si mohli zajít třeba ven na cigaretu a podobně. A v rámci těchto kol se bude pořadí měnit na základě jakého přesného diagramu. Někteří performeři již zažili takové malé Vánoce před Vánoce, takže již pravděpodobně tuší, co si vylosovali již kdo. A já se ptám, kdo si vylosoval číslo 1, ruku vzhůru. Ano, dámy a pánové, toto jsou performeři, kteří dnes pro vás budou vystupovat. Poprosím, vyprovoďte všechny z jeviště svým potleskem. Přátelé, jedinec, který si vylosuje v rámci slamového klání číslo 1, to je v podstatě úloha mimořádně nelehká, srovnatelná ze situací, kdy jakožto elitní výsadkář máte přímý rozkaz zlikvidovat německé velitelství kdesi v Normandii, nicméně zcela omylem jste padákem svrženi při ztrátě osobní zbraně přímo na komín tohoto velitelství, vybavení pouze kapesním nožíkem a kancelářskou sponkou. Je to úkol nelehký. Proto pro tento účel dovolím si ze své moderátorské perspektivy zprostředkovat něco, co můžeme nazývat slamovým předskokem. Zkrátka text, který se metne do vás, jakožto do porod. Všechny poroty doufám dávají dobrý pozor. Tyto poroty by se měly na základě tohoto textu takzvaně skalibrovat, to znamená vyzkoušet si a vybít své eventuální frustrace případné, které tam nastávají. Tento text je v podstatě tak trošku frustrační, vy si toho můžete čím dál tím více všímat, myslím, z každé vystoupení. Text nese název Holota, je takovém velmi specifickém mužském problému. A bude to tedy první text, který uslyšíte před řádnou soutěží, dámy a pánové. Historicky první zákulanská slamová exibice, přejeme příjemný poslech. Počkejte, ještě jste právě zaslyšeli. Dámy a pánové, Holota. Lhostejno je, jestli jsi z Ománu či z Číny, jestli se ti to týká, už dávno stal se z tebe cynik, pohlédneš-li na výsledky moderní medicíny.
Ví se už, že z bouru špína stojí za svinstvem jménem rakovina. Nechceš jí dostat z Ostravy, odstěhuj se jinam. Bavíčet ty už věci z hieroglyfů, či mazat se proti skvrnitýmu tyfu, aby tramvají mohli přestat jezdit zdarma ti, co vypadají jak dalmatin. Horší je, když seš nedobrovolnej skin. Už odmala, odzhora, odspoda holí tě příroda. A felčare ti nepomůže, i bys rodinný stříbro prodal a prachy mu do pláště nacpal jako gáži, on ať se snaží, jak se snaží, z hlavy stále žádný nový chlupy nevydáš. Je to, když je ti 15, říkáš, jak nikdy nebohodíš řepu. Na trať života teprve vyrážíš a nevíš, v jakém stavu skončíš v depu. Deprese nedaleko. A hindu žít i mormon, pankáči i buzny, každý v sobě máme ten lazebnický hormon, jenom průběh bývá různý. Diskvalifikace z kategorie pro dívčích vlhkých snů bohy přijde, jak se ti v těchto místech začnou zjevovat paracely na parohy. No tak zkoušíš různé ofiny ohyb, dobře se neskončím jak kouzelník žito. Snad tedy dlouho zůstane to, co má být skryto. Kůže muže je však manekína, a tak pozvolna a tiše vylejzá ven ze svý skrýče. Modřín v zimě daleko má do cipřiše, a tak v městě rázem plno ze Star Treku hlohlavých příšer. Svinstvo. Vlastního těla zrada, krokrát nesvírá se ani obrvit ti brada, když už čelo tlačí se ti na záda. No paráda. Interpelací se píšu všem vládám, ať je rudá nebo modrá, spašte trochu veřejného dobra a sepište grantový program. Vždyť se, když spojí se technika a věda, nad lisinou rázem bude paběda. Získáš si politiku nejednoho voliče, který už nebude svou holou lepkou sklíčen. Klíčima zvoní, nedozní to tam, kde až rostou Alpy. Za všechny zmařený mařeny a skalpy. A tím nechtěl bych zapomínat na ženy, neb ani ty nemohou být tak úplně klidné, neb i těm vlas občas dřídne. A co vás vám tu budu ženská nebo chlap, protože by si vypadá jak cip, když mám místo hlavě hru říp. Ten pokrývku letně si sundá a chybí jen rotunda. A proč tak, kdo vypadá, když vlas mu vypadá? Však ten onen vypadá jak starodávnej padák. Co dělat, když temenní krovy se stáhnou a omezí jen do podkovy? Márně ptáš se moudré malované sovy, to pták z naturalu je tupý, však i krtečkovi z hlavy trčí jen tři chlupy. A co se dalších postaviček týče, nelépe je na tom rákosníček. Jiným pravdu skrývá důmyslná burka. Křemilek a vochomůrka. To vůbec, když seš bývalá mánička, o to víc dáváš si záležit na svý čepicový víčka. Ale pořád lepší než z vlasů oblouková příčka. Jeb se asi shodnem, že nejhorší estetiky jatka je patka. To ti nejhorší hlavy zátka, to snad lépe, je-li plecka hladká, o tom snad nemusí být hádka. Však ne každý chce s kluzištěm se blištět. Proto asi zbytečný je se ptát, proč utěrku na hlavě nosil Jásir Arafat. No, se tady nechytáme, že? I čeká tě hudební fanoušku rána a hřiští, co pod kloboukem skrývá Carlos Santana. S kytarou se vlní, foukne vítr, a než bys řekl švec, před tebou náhle stojí Emanuel Moravec. A postihuje toto taky jiné savce? Toč řečnická otázka Emanuela Moravce. I amorální přístup pohledu majitelů, který místo do očí dívají se ti směrem k čelu a rekogneskujou, jak dál čím více v zase ti posouvá z chlupu hranice. A jo, skvělej for, ale fakt ne, tohle to není odřený od dámských stehen. A tomuhle vepředu, to byl by vidět už, jo, ale tomuhle vepředu, tak tomu já říkám poloostrov svobody, který zhradí se vůbec mezi první k překonání psychický body. No a chytneš-li plešotka po séru, zaří se to šíří trvou ze dvou směrů. Tak pokud ses nedarodil zrovna v Peru, mezi horalózní inky, který prostě ze svý genetický podstaty neví, jaký to je, když tě trápí hlavy na hotinky, měl bys to nějak řešit, než aby ses vztekl. Na kolečko vzadu stačí šábez dekl. Dál přichází v úvahu třeba vlasů kresba, či tupé z břízy vyřešit řezbář. Eventuálně potom strategie týka z ostrova Elba, vlasů dělostřelba. A v nejhorším pak vlasů tetáš, ale nebudu tě rušit, když už vidím, jak hrsti koudele na hlavu si metáš. A nebo prostě buď jak seš. Někdo se svým vzhledem třeba baví. Já nevím. Michal David, a nepotřebuješ nutně zákrok na svůj mozku závit. Však i krajina u mostu hezká je bez porostu. A uslyšíš-li někdy nějaký posměšný věty, jen se hrdě napřím a řekni, já jsem alopetik. I etika lopatou ražená, naučí se tě zvykat. A aby žalovat mě nemohl za úraz, já tímto zakládám odbojově odborový svaz.
s názvem Odraz. A vůbec všichni se vyholme, každý úspěch bude mít u žulí i u Nel, když splní podmínky pro aerodynamický tunel a v létě všichni hlava krémem pomazaná. To znám a teď omlouvám se, pro někoho možná muka, ale toto je můj legitimační důkaz. Pokud ti nestačilo, jak si vyber, z který strany mám ti udělat svoje berany, berany, pak si pamatuj, že vždycky, všude, při všem člověka dělej hlavně šaty. I když je plešatý. Dámy a pánové, takhle to bude vypadat celý večer. Toto byla Slam Poetry a předskokový text. Děkuji za vaši pozornost. Děkuji vám, přátelé. Ten potlesk... Děkuji vám. Ten potlesk je fantasticky polosferický. To znamená, že nepřichází zezadu, ale kde ho člověk jako nečeká, ale nicméně komplexní, sferický, krásný. Je to úžasné a já, jakožto moderátor dnešního večera, budu zcela rád a odpovědně předávat toto pódium a vás jakožto publikum. Ještě předtím, než provedeme kalibraci anoncovanou porod zde soustředěných, 35 je hezké číslo, nicméně bylo by dobré, kdybyste vybrali spíše jedno v prvé řadě. A já bych poprosil všechny poroty, aby vybrali tedy ze škály 0 nejhorší, 10 nejlepší, kolik bodů by si mysleli, že tento text si zaslouží. Proto vy, kdo jste dámy a pánové porotou, cvičně obrujte tento text na pokyn 3, 2, 1 vzůru a já vidím od jedné poroty číslo 7, dále vidím číslo 8, dále vidím číslo 10, ano, skvělá demonstrace, jak to vypadá, desítka, děkuji mnohokrát, vidím číslo 9 a 10 z prvé řady, děkuji přátelé, to jsem byl já a potlesk pro naše poroty. Bez který by se dnešní večer ani náhodou neobešel. Dámy a pánové, a nyní tedy první soutěžící, který soutěží takzvaně do záznamu. Člověk, který vím, že si nelosuje číslo 1 s úplnou radostí, konec konců není to lehký úděl, nicméně pevně věřím, že tento svůj úkol zvládne. Je to člověk, který již vystupoval leckde a před leckjaké publikum, nicméně pevně věřím, že to pro něj bude stejně spektakulární zážitek, jako kdyby vystupoval třeba úplně poprvé. Bylo to dlouhé, přátelé. Jako první, v prvém kole, Tukan! Jo, super. Díky. Dobrý podvečer. Já... Cože? Super, to je dobrý. Já mám v prvním kole řeknu slam, který je trošku starší. Říkám ho poněkud často, ale říkal jsem, že to se mohlo hodit. Já jsem vyrostl v Sokolově, v Bukovanech u Sokolova. To je na západě, v západních Čechách. Takový šílený kraj a vlastně mě tady ta moje vesnice inspirovala k napsání tady toho textu. Netýká se to jenom vesnic, týká se to i měst a je to vlastně taková jako sonda do různých, dá se říct, jako životů lidí, jak na obci, v obci nebo na vesnici nebo na městě. Sedět, zvolna z okna srána civět, mapovat, čekovat, příběhy, pohyby, uhyby, dětí, lidí, všech chodců, z okna policejní služba, důchodců, nejlepší bezpečnostní živý kamerový systém v obci, zadarmo. Ne, nadarmo tam sedí, asi se nudí, sotva se vzbudí, prudí. A pak ty tetky, pletky u kamarádky, cíčka u kafíčka, soustředěně, střednědobé drby, ředěné, brnou, drbárnou, blahodárnou, voženě, vodna proti, nic proti, jo. Ale jako koupila si nový šaty, ne, jako fakt kráma, vůbec jí to nesluší. Šušká se, že šuká se třema čtyřma, ten a ten, technik Franta, co lemta, Lojza, co ho nechala tamta, co jí nechal Kája Prajza, kvůli se hřevot a Lojza. Alokace pohlavních zdrojů, normativně, kdo jak by měl a komu, a deskripce, detekce, lokálně, lokace, rotace, vztahů, kdo dělal si čeho, komu kdo zabloknul tamtu, co zase nechala jeho jen tak, z ničeho nic, tyhle pravdy bez hranic, hra na nic, jsem skoro paní z drbu drbnutých, nemohu říkat víc pic plných, jak lišová stará Blašková blaženost vesnic, ona novatná, ona je, ona nej, vztahu, to už jako nic, Esmeralda, hadrka, drve, vesnicky, kádrva, drbitela, drbene, zdrobný příběhu, analogie, drbismu. A křížovky, strafiky, praktiky, pomluvy, výmluvy, babky a díry do hlavy a hlavně venčit psy. A z domácího prostoru výletík, prostory k doktoru, do čekárny a o počasí. No to máme hnusně, až se nám vyčasí, udělám si nový vlasy, ne asi. No, taky si byla v krámu.
taktiky, paštiky. Špekáček za parkaček. Vzal jsem takový ten váleček na chlupy. Byl ve slevě, starý to pochopí. Pochopí, uchopí, chápe se, půl litru. Už druhý litr piva v sobě, chlapi sobě na hřišti, v hospodě. V devadesátku víc pohodě. Vepředu biznis, party vzadu, že staru si dávám ze zadu a nemá to vadu. Přes pupek skutek, že neutek, ohladu tlačenku tlačí, mlčí a čučí na bednu. Čtvrtý, pátý, šestý, vole, dneska už se nezvednu. Ale zítra, vole, ten náš zápas, mistrák, vole, sobota, jsme vyhráli, se počítá, porazit ty kopita z horní. My jsme žádný elita, vole, jsme z dolní. Víš, ne, jak se jako říká, jakože všechny ty cesty jakože vedou do toho Říma, ne? To je právě jako z Říma. Vede ještě jedna cesta na naše hřiště, víš, hraje Ačko. Jakože globálský pivečko, dobrýho, rozumíš, vole, hlavně to Ačko, vole, srdíčko, vole, paníček! Kde má rád paníček, to pokoušuje pitbull Benček. Pak je tu Bčko, že jo? Který je. Pak zas není. Že nikdo není. A jako Iggy, že, tak v něm stejně hrajou kluci záčka plus nějaká kačka, to je tady nová. No není to hračka, je to makačka, není ani žádná kačka, není na týmový autobus, když hrajeme venku 10 hráčů se mačka, na zadních sedačkách auta, ne, co bere kapitán Franta, ne, to je ten, co lentá, co nechala tam ta štětka. A stejně nejhorší, že nejsou holky kluci, proč do prdele kluci, proč, no protože přeci v base našla u nás nová mládež svý genius loci. Nějaký holky kluci z ní se pak vrací, na ulici zvrací, ruku v ruce fetujíce v prázdno životy převrací, mrdlím v palici a doma je bací. A zbytek ten utek, buď za studiem nebo za prací, když práce u nás vycucá se a do Němec kapitál se vrací, i oni do Němec. A pak už se třeba ani nevrací zpátky do pohraničí, kraj to ničí, práce tu bolí, hlava kvílí, vypnout aspoň na chvíli, když volný čas bývá, jen vydechnout ve dny všední ordinace, ulice, pak zábava orální. No a ta spousta xenofobního kazu, to je tu taky normální. Po hodně složitým úrazu jen spoustu naciokulty pseudoobvazů, okamury, noční můry a nich pseudoléku, je to breku na problému hory, autoritáře, vůdce a podivný vzory. Ale pak naopak, je to i bašta nepřímých útoků, od velkoměšťáků, študáků, že venkovaní jsou degeši. Že táhne se to s nima už od pravěku, ať jsou vůbec rádi za přístřeší, ať neřeší bandu muslimáků. A Zemana vemena, že volí, protože doslova vlastními slovy neumí ani jména politika vyslovit. A vysloven, že jen on svou debilitou může jich debilitu oslovit. OK, ale pak jakože hloubit díru privilegovanou chloubou, že my máme multikulty náměstí míru a oni ani ten mír, jen vír drbu drbnutých, akce a slevy na strach, politických postojů krach, kultivovanosti a mravnosti samej vrah, ale čí je to do prdele vina? Na koho se zapomíná, zapomnělo, co tomu předcházelo. Dlouhodobý vývoj politiky, to nejmít na regalech kitkaty a tiktaky, když tu pak máme tyhle tykaty, já a ty taky. Hlavně, že morálně, povrchně, v kavárně, v centrech, v centru Prahy, být zklaman buranstvím české povahy, namísto uvahy, že váhy převažují, i slavery slitá do periferie, se zase skryje, liberální ruka ruku myje. Periferie a centra, demo, eko, socio, rozdíly. Lokálně, globálně, neoliberálně dnes. Vesnice, sranda, švanda, legrace, od podlahy ze spoda. Ale taky spoustu strachu, krachu a chytráků plná hospoda. Jo, smějme se, ale nebuďme povýšení ze slonovinových věží. Raději hledejme společné řešení, jak zbavit se otěží nás všech. Děkuju. Dámy a pánové, to byl Tukan. Tukan, když se stihl dušovat, že samozřejmě pro první řadu některá slova budou možná objevná, nicméně každého nás ta krize vybavila něčím jiným. Dámy a pánové, toto byl Tukan. Vy, kdo jste pro to, již vidím, že velmi aktivně budujete a pro Tukana to nejsou vůbec nízké body. Dámy a pánové, kolik bude bodů, to bude bodů pro Tukana. Je to bodů 9, je to bodů 10, je to bodů 9. Dále vidím bodů, kolik bodů vidím pro Tukana a kolik, ano, vidím, je to bodů ze 0, 8, halo, kolik, ano, halo, je to 8, ano, je to pro Tukana 8. A poslední číslo a zároveň číslo královské, ano, je, a ještě, tady nemám zapsanou, tady, kolik, ne, tady vidím, kolik jste, vy kolik, ale vás, vy kolik jste dávali. Jo, takhle, jo, 7, je to 7, skvěle, je to 7, to byl Tukan, přátelé.
Byl tu tam první vystupující prvého kola, my direktivně přijdeme k druhému vystupujícímu, dnes toho mluveného slova bude poměrně mnoho. Přijde druhý vystupující, vám známý pod pseudonymem, který ho již jsem představil, jak už jsem řekl, příslušník vysočinské slamové scény a řemeslně z těch skutečně vpravdě prověřených a zkušených borců, něco jako babaři v Itálii, když jsem přijížděli budovat tunely, a to je asi železniční historie, a tím vás nebudu prozatím zatěžovat. Dámy a pánové, Caledon jako druhý. Slamovat, dobrý večer, slamovat zrovna po Tukanově je samo o sobě těžký úkol, tak jsem se ještě praštil do hlavy, abych to měl ještě zajímavější. Každopádně na základě toho, co tady pro první kolo Tukan přines, tak si dovolím zůstat dramaturgicky u tak trošku geografických slamů, protože tenhle slam se týká čtvrti, ve který jsem 2 roky v Praze bydlel, je to Ožiškově. Já jsem totiž chtěl napsat text o tom, o té části roku, o zkouškovém, kdy my, co by studenti humanitních oborů, máme jediný ten úsek těch pár měsíců v roce, kdy se aspoň tváříme, že něco děláme, ale když jsem ten text pak napsal, tak jsem zjistil, že z toho vyšel vlastně text jenom o kolení na Žižkově. Každopádně alibisticky jsem mu nechal název zkouškový, takže zkouškový. Rok se zas nachýlí a svět zas na chvíli pokryje bílý plátno a do něj promítá se život jak kino. Tak koukej zuby zatnout a začít vykazovat činnost, co vypraví opak toho, co jsi dělal už od léta. Semestr odlétá a s ním i tendence tvá i kamarádů vzájemně se podporovat v různých druzích demence a absenci řádu. Další noc, kam jenom jít? Snad za mlhou mrtvýho Žižkova, za mlhou a do ní se schovat a tropit to, co každý z nás tropí, co opít a uprostřed noci, uprostřed žízní, uprostřed města, ukájet radši hlad, abychom ho pak mohli zvracet a snad tím zdát ho tvařejně prospěšným pracem svým prostředku hledání smyslu života každého z nás, co přijde se ztracen. U stánku na levnou krásu s holkou, co nemá kam jít, nebo s prototypem nafrněný dcerky u večerky pozdravit těmíky a díky mu krást jejich nákupní vozíky. Doma nazout papuče a jak už si naučen integrovat ten vozík jako součást gauče. Ale že tato krádež večer, co rozpočet trošku krátí, se stejnou samozřejmostí jim ten vozík zas vrátíš po 2 letech. Vždyť divokost a skromnost je cnost a peníze a usedlost kořeny jsou zla. Ale stejně jich nemáme nikdy dost a kupujeme si za ně cigarety, čáry a kouzla, co jen tvý ulice nabízí, Žižkove. Jsi mojí láskou, i když nemám love, jsi tou levnou nevěstkou, co už nikdy nechci vidět, ale vím, že když jí podvedu s jinou čtvrtí městskou, budu se před ní příště stydět. Žádná není jako ty, to je na Žižkově týpek stáhne kalhoty a střelí si do nohy heráky, když vedle něj čeká na bus do školy třeba zrovna vaše adolescní dcera. Na Žižkově mají music bar u Černocha, kde byste čekali, že budou hrát gramodesky, ale oni tam přitom hrabou gramy a jim hezky. Ale paprsky slunce už klesá po žižkovský televizní věži a dávají vědět, že čas furt běží. A když ho nechytíš, uteče ti i s vaším vysokoškolským diplomem, milé děti. A tak stáhneš poslední cíko, brko v baru, dopiješ posledního piva do ušky a vyjdeš vstříc, disciplíně, únavě a zmaru. Vždyť skončil semestr a přišly zkoušky, tak zkouším to různými cestami, hodně otevírám knihy, ale lezu chodbami. Zkouším to různými cestami, knihy moc neotvírám, spíš jezdím na slamu. Děkuju moc. Caledon, dámy a pánové, slamová perspektiva předproduktivního věku, geograficky uchopená do hlavního města, které v jehož gravitačním poli se v podstatě stále nacházíme. Tomu ujedete až někdy v Litoměřicích. V prvé řadě vidím bodů 0-1, ale já tomu rozumím, pánové. Toliko pro Caledona. Dále vidím bodů 8. Dále vidím bodů 69, to znamená 10, jak je to 10. Dále vidím bodů 6 a poslední číslo. A ještě se mi to někde ztratil. A to bude tady ta 7. Skvěle, to byl Caledon. Ano, děkuji, to byl Caledon. D
Dámy a pánové, žen v rámci českého slemu není příliš mnoho, nicméně s velkou radostí bych se rád vyhnul tomu běžnému redaktorskému kliše, že bych tuto dámu uváděl jako jedinou ženu dnešního večera. Jste-li slamerka, stává se vám velmi často, že jste jediná žena dnešního večera. Slam poetry je žánr mimořádně mačistický, o to větší radost mají všichni tito mačisté se sklonem k sadismu, když do tohoto kolektivu včlení se dáma, která se nejenom integruje, přátelé. Ona rýsuje úhelně nové rysy žánru, které v jejím podání, přátelé, ale to už bych se možná ukecel, právě teď na pódiu Adeladla. Ano, je pravda, že býti ženou mezi slam poetry komunitou není pocit takové jedinečnosti, ale pocit jedinečnosti bývá často způsoben tím, že dělám improvizaci. Je autorská, jak předznamenal Anatol, ale není to úplně tak pravda, protože jejím autorem nejsem jenom já, ale jejím autorem se stávají úplně všichni zde přítomní. Děti, muži, ženy, pivo, slunce, déšť, úplně všechno. Proto vás teď poprosím, abyste se chvilku soustředili, i vy děti. Nadechneme se, nebo napijeme se, potáhneme si z cíga, nebo z jointu, cokoliv. Vydechneme. A teďkon to první, co nám přišlo do hlavy, je nějaké slovo, které můžete vykřičet teď na mě, do vzduchu, na kolegu, na kamarádku, na kohokoliv. Prosím o nějaké slovo. Stačí tři, jo? Zase nejsem jako super improvizátor. Takže máme tady slovo křupka, 30 a sukně. Po kolena nebo po kotníky. Nebo stačí třeba jenom 30 cm mojí nový sukínky, abych mohla se oblíct a do záře reflektorů ukázat nejen svoji nohu, ale i kousek svého zadečku, protože sukínky se hodí k holčičkám, no přece, panečku, je to pravda? Nosí holčičky sukínky? Ano! Holčičky nosí sukínky, růžové, krásné, manekínky, roztomilé, něžné, ne sprosté, protože holčičky, kurva, nejsou sprostý. Jsou krásný, neurostlý, ladný, nepijou pivo, potahujou si jen tak ze své špičky a na špičce společnosti roznáší jen krásu a své ženské něžnosti. Nebo taky ne. Nebo taky ne. Nebo taky i holka může být pořádnej křupan. A rozkřupe všechny společenské konvence svým podpatkem, rozdupe ty stále panující věci, panující nebo damující předsudky, věci, sukně, kalhoty. V hlavě mám prázdno, ale možná, že mě 30 cm dostane o trošku výš, nebo o 30 cm níž, nebo o metr nahoře, dole, všude je spoustu holčiček. Holčičky taky dokážou pořádně vypláznout svůj ostrej jazyček a poprskat všechny, protože chřipka je i holčičí věc, je ženského rodu. Proto můžeme všichni se nadechnout a vydechnout. Holčičky jsou krásná a něžná stvoření. Holčičky jsou jako víla, která tady mezi lesy probíhá a ve své krásné krátké sukínce má nebo nemá co říct. Holčička občas zapomíná, jaké slovo jí bylo dáno. 30 sukně.
křupka. A? Taky si holčičky někdy myslí, že nemají všechno, ale oni už všechny ty tři slova poskládali dohromady a teď se snaží tady ještě něco říct. Holčičky, holčičky, krásné sukničky, copánky, pro pány, pro dámy, holčičky pro dány, holčičky pro všechny, holčičky pro sebe. Holčičky patří do nebe, nebo do pekla. Kam patří holčičky? Do pekla! Holčičky patří do pekla, děkuji. Dámy a pánové, to byla Adela Dla, jejíž slamový výstup improvizovaný setkal se, jak vidíte, i s poměrně jasným výsledkem toho, jak naše divácká anketa v rámci tohoto slamu dopadla. Viděli jste nový rozměr slam poetry, rozměr improvizovaný, kolik bodů to bude pro Adela Dlu, já vidím 30, to znamená, že automaticky 10, kolik bodů pro Adela Dlu to bude. Ano, honem, budete se rozmýšlí, kolik to bude, ano, jaká to kombinace se dá vytvořit, no tak je to, v tom případě to 170, tak je to 10, v tom případě dobrá, kolik bodů to bude, vidím bodu 9 pro Adela Dlu a vidím bodu, tady to vypadá 10, že ano, dáváte oba, ano, výborně, bude to bodu 10, a stejně tak vidím bodu 7 na straně této, omlouvám se, to byla Coca-Cola, Adela Dla. Dámy a pánové, první část, první třetina našeho programu, my to máme takové hokejové, ano, všichni teskníme, proto aluzivně to bude hokejové. Poslední vystupující prvé třetiny je člověk, který vstoupil do slam poetry skrzevá cross slam, slam s otevřenou soupiskou a velmi rychle prointegroval se do české slamové scény. Člověk, jehož jméno není pseudonymem, je na to řádně hrdý a z titulu svého vlastního maina, které někdy by mohlo připomínat pseudonym, může metat svou slamovou perspektivu, dámy a pánové, jako poslední v prvém kole, Tim Postovit! Dobrý večer, dámy a pánové, je to krásný být před lidma. Přátelé, moderátoři na slamu často říkají, že slam není ta klasická poezie, kterou jste si četli na střední škole, a takže si není čeho bát. A já jsem přesně ten slamer, který toto tvrzení vyvrací. Takže ano, bude střední škola a ano, je se čeho bát. Já jsem si připravil takovou literární exkurzi do času Sovětského svazu a pokud všichni máte na co psát, tak nadpis zní Futuristické trepové variace na Majakovského schůdkovitý verš. Majakovský sedí v přítmí a sám asanovaný jako synagoga ananasovou vodu podává kurvám. Došel do bodu, ve kterém se z Dalajlám stávají atomy. Je sám a kráčí do tmy. Nehledá platformy, je platformou a jeho atomy jsou naší tmou. A ještě navíc ke všemu vždy stmívá se, když kráčí za milou. Liličko, včeličko, slzičko, když se unavený slon skácí do horkého písku, je to písek, kam chodí močit tvé kočky. Co mi zahraješ na okap? A zahraješ mi vůbec na okap? Kap, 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 jesenin je in, já taky tak. Jesenin is dead, já taky tak. A tak radši přiloží pistoli k místu, kde mýval rozhavený kotel k levému pístu. Radši než tenhle bordel bude mít z nebe hotel. Radši než orloj velebit, z něj parní stroj sestavit. Jízdenky Praha, hlavní nádraží, věčný socialismus, Hauptbahnhof, na odbyt, fuck off, kapitalismus, plastový blahobyt. Občané, myjte si ruce savem hned, vždyť v tomhle světě dravém, spirochet plno v davu. Všený strom cyklovat samem,
sektantem, šeškat samohled, plesná letka, kruce v zámen, hnatec, hrochnul opeřec. Slova škod, vej chlebníkov. Fakov, velemír, nebelvír v hlavě, v duši z nebevír, a na papíře zmiozel, zmys do továren na ocel. Lili, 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 brik, v zemlu tělem v celém vlip, lili pěla čik čirik, vzduch v pokoji. Cigaretovým kouřem vyžrán se dívá žený a sám jako sovětský sultán, asanovaný jako synagoga, ananasovou vodu podává kurvám. Majakovský je off, maják na břehu poezie, nedoplují vaše lodě, vezoucí jamby a daktily. Majakovský, co hláska to kov, řinčící v podpalubí potápějících se křižníků. Současný básníku, jsi placen od řádku. Ne, jo, jsem. No a v Praze? V Praze byl. Byl tam s ním ten. Nezval. Nabízel mu vítěz sbírku, ale on si ji nevzal. Jen se tak otočil za dámou v divných šatech. A co to je? Ale to je jen. To a jen. A tak radši přiloží pistoli k místu, kde mýval rozhavený kotel k levému pístu. Radši než tenhle bordel, bude víc nebe. Hotel, děkuji. Ty postovi, dámy a pánové. Sinati, mám zdravo prozradit, že se skutečně zabývá fenoménem rusistiky, takže přátelé, tento exkurs byl skutečně od performera poučeného a já jsem velmi zvědav, jak na tento text zareaguje naše porota. 295 podů. To je něco, co by ani bankovka u nás nevyjádřila. To je úžasné. To znamená, já Timovi zapisuji zaokrouhleně 10, dále Timovi postavit, to mi zapisují bodu 8, dále mu zapisují bodu 8, vidím bodu 10 a tady, a to je bodu 8. Tim postavit, přátelé, to byl Tim postavit. No a nyní, dámy a pánové, přijde performer, který se objevuje pravidelně na slamových akcích. My jsme se s ním dlouho neviděli, skutečně. Není to úplně krátká doba, kdy jsme nevystupovali, nicméně tento performer předstoupí na toto jeviště, bude vás tady, řekněme, bavit příštích 12 minut, jmenuje se Stanislav Přestávka, už je připraven, chystá se a bude tady vystupovat. Během jeho vystoupení si můžete třeba dojít na toaletu, občerstvit se, podívat se, jaké tady rostou v okolí zásné druhy rostlin a podobně. My bychom s naším programem pokračovali za takových prostých 10-12 minut. V tomto mezičase stejně tak můžete si odnést knihu dokonce ve dvou různých provedeních z mého skromného pera. Jedná se o knihu Emumele Maso, slamový sběr sebrané poezie a pro ty religiozně odvážnější potom kniha. Přece se to nevyhodí. Ostatní slameři, někteří si zapomněli své knihy dovést a někteří si zapomněli své knihy vydat, takže dámy a pánové, děkujeme a za 10 minut se vám opět přihlásíme s druhým kolem. Děkujeme za vaši pozornost, zatím nashledanou. Dámy a pánové, chlapce a děvčata, všichni soustředí v tomto fantastickém prostoru. Vítejte u druhé třetiny programu Slam Poetry, historicky poprvé v Zákolanech. Dobrý večer! Ano, skvěle, to je fantastické, no skutečně. Slaný není tak daleko, takže skutečně vítám vás, ale ne, u nás to jsou Zákolany. Dámy a pánové, my stojíme před druhou třetinou našeho programu. Vy v rámci této třetiny programu druhé uvidíte všechny performery ještě jednou, ale pochopitelně s jinými texty i s jinými improvizacemi. Počkáme, až se nám tady první řada nějak dramaturgicky uklidní. Ještě tady panují nějaké spory, který slamer byl lepší. Ne, to je pořádku. A my budeme pokračovat v rámci našeho pásma dále. Dámy a pánové, důležitým aktem, který se musí přihodit před začátkem druhé třetiny, a to je velmi důležité, potřebujeme vybrat jiné poroty. Proto bych poprosil vás, kdož jste porotou, abyste své body, ještě nikomu nedávejte, abyste své body pevně vzali do rukou, pak se postavili, rozhrnuli se dobře okolo sebe a předali ty body tomu, kdo je vám z celého tohoto prostoru nejméně sympatický. Udělejte to prosím v co nejrychlejší možné míře, moc se nad tím nerozmýšlejte. Skvěle, ano, když se hlásí, ale ne, přátelé, jste tady všichni velmi sympatičtí lidé. Tento jev může zablokovat slamovou exhibici klidně i na 3/4 hodiny.
Takže doufáme, že skvěle je někdo. Tým drží body a samozřejmě tam u něj to není o žádných sympatích, u něj je to čistě o tom, že chce tento večer posunout blíže ke zdárnem. Výborně, máme zde, dámy a pánové, máme zde pět nových porod. Máme zde pět nových porod, máme zde, výborně, že máme, tady máme dvě poroty, jedna porota, druhá porota, ještě nám A, pět, skvěle, na ten druhý, výborně, skvěle. Přátelé, my můžeme našem programu pokračovat, opět dovolte mě Anatolu Svahilecovi, když se to špatně skloňuje, když jsme přijeli na Facebooku, tak si povíme, že Anatolovi Svahilecovi se něco líbí, tak Anatolovi Svahilecovi nyní dovolte, aby odprezentoval text s pořadovým číslem dvě, který, ano, už vím, který budu říkat. Dámy a pánové, bude to text takový zahřívací, takového kratšího formátu, text s hudebními aluzemi, text, který vypráví příběh slavného českého hudebního skladatele, který byl postižen takovým specifickým postižením, které to velmi komplikuje, ve chvíli, jestli třeba hudební skladatel. Proto text nese název Cože? A vypráví o těžkostech tvorby takového hudebního skladatele. Dámy a pánové, vítejte u druhé třetiny našeho programu a text. Cože? Já se stejně divím, že vás to furt baví. Im rvére trápím klavír, prej koukejte na toho chlápka, ruce válí po všech klapkách, chvíli trápím Albína a pak zas negra. Je to legrace. Samej žert a smích, v kostech cítím kasaštych. Ale tak nějak negramotnej si přijdu vůči zvuku. Vždycky blbě teď čuju, ale zase, když se před pianem zuju a hraju, asi dobrý melodie vyluzuju. Od Happy Birthday to You po melodie od Urguju. To byl kmen západní Číně. I urgujou mě dramaturgové od Lipska až po Jéteburg, kdy za spéra mi vypadne nějaká další opéra. Ale to je, kdybys byl bez ruky a chtěl si vařit herák. Přede mnou na jevišti duet zpívá Čech a Lech, nu a já si je prostě neposlechnu. V pozici autora hudby situace nepodobná žertu. Melodii odezírám ze smyčců a zertů. A když si mě někdo něco zeptá, tak dělám, že je všechno v cajku. A to můžou hrát třeba Kalamajku, já jenom tak intuitivně do rytmu si dupu. A když přece musím odpovědět, řeknu, že to je pomalý při nástupu. A už za mnou bouchnou dveře. No jasně, že jsem to nikomu neřekl. Kdybych se někde prokec, tak už to místo mě stojí Zdeněk Fivich a já někde na chalupě v Jakenicích chytám ryby. A tak jsem si slíbil, že byť neuslyším jedinýho tónu slova, to mě rozhodně nezabrání komponovat. Prostě to tam nějak naházím a ono se něco stane, až to někdo uslyší. Já ne, ale že zní mi to nějak divně, no máš tam málo kalafuny, však si naber, v divadle jsou jí rovnou tuny a hele, je to takový prostě jakože teda pokus, ale už to trvá asi tři čtvrtě roku a zatím na to nikdo nepřišel. Teda jeden jo, ale ten už plave po Vltavě do Hamburku po břiše. A jak se mě to stalo? To byl nějaký víkend, na sobotu zpátka a Antonín Dvořák z New Yorku přivez mě sluchátka. A to stačilo si jednou jedinkrát poslechnout Valkýru a už mám v každém bubínku takovouhle díru. Je to není soupeření, ale regulární válka. Doufám, že to bude stát za prd, ta jeho rusalka. Hele, u jiných prací je to fuk, hluchotu snadno skryje someliér. Tam sluch je ti celkem putná, páč víno uchem neochutnáš. A vem si, jak je pro hudebního skladatele tvrdý vlastně jenom cítit svoje prdy. Ale řekl jsem si, že čím větší na mozku jizva, tím větší tvůrčí výzva. A pochopíš i ty, že nejlepší beaty je schopnej tvořit syfilitik. Tak třeba takhle doma, když na papír si symfonii tvořím, tak to tam nějak nahážu, že vypadá to, jako když z dálky koukáš na kokořín. A sláva, vole, funguje to, sláva, hyby, hurá, sama už se tvoří partitura a s Novosvětskou se může klidně klouzet čurák. A má manželka v polévce, má vlas. Tak to bude symfonická báseň. Bráník, fábor, z českých luhů, aha, jú, já tu mám taky jeden. Vláknem osudu je člověk veden, tak jak když brani boří, Prahu boří a při první repríze národní sugestivně hoří. Tak zpátky na Berlín, o Berlích. On už se neměl moc dobře mentálně. A kněžna Libuše hledá si muže. Zkuší, na všechny to zkouší. A pak zbraň selže, ping ho soráč, koupil to Přemysl Oráč. A jak koupil, hned nevěstu prodal. Národní obroda, rakousko-uherská soda. A
tak jako do nemocního stromu si poklepává datel, tak taktovkou o skleničku klepe hluchý skladatel. Páč ho štve, že ho hned z první nepoznáte. Ale to je furt dobrá perspektiva. Či je libo? Bejt jako Dalibor, který ho v Krymu nouze oslepila a jak housle nenahmatal, k fidlání musela mu stačit pila, tak to by možná stačilo, tak se tolik nedři, bedřich. Ale řeknu vám, s tou slepotou asi byl by to fakt gól. Musel bych začít říkat MC s metanol. To je chemická tečka toho textu. Děkuji, přátelé, to byl předskok druhého kola. Děkuji vám. Díky. Děkuji. Upřímně děkuji. Děkuji vám. Dámy a pánové, náš večírek snad pokračuje dále. Vy, kdo jste pro to, opět prosím, pojďme provést tu kalibraci, to cvičné obrování. Já vidím od jedné poroty bodů 7, to je skvělé, děkuji. Další porota dává 9, děkuji. Další dává 4. To je taky hezké číslo, další dále vidím 10 a bodů 6, to znamená všechny poroty. Potlesk pro nové poroty, přátelé, prosím. Děkujeme, děkujeme za to. A my se nyní rovnou z fleku vrháme do druhé třetiny, to už jsem říkal, dámy a pánové, budeme postupovat podle takzvaného Filipičova diagramu, aby ten člověk, který si vylosoval číslo 1, aby nechodil stále prostě ten první, takže my to posuneme toho prvního dáme nakonec. To znamená, že z toho vychází, že teď bude vystupovat ten, kdo si vylosoval číslo 2, je to člověk, který při příchodě se pouchnul ten plastový květináč, co se zajímavě asociuje s jeho prvním slemem v hlavě, kdy se udeřil do hlavy o reproduktor, do hlavy o reproduktor tak mocně, až se skácel a ležel, a kdyby se nepraštil té hlavy, tak toho historiku neřeknu, protože já říkám v podstatě stále. Jako první ve druhé třetině, Kaledon! Bohužel. Jo, aby bylo vidět. Dobrý večer. Tahle historka je vlastně už na slamové scéně daleko známější než já, takže je mi v podstatě skoro líto každého výstupu, před kterým se nepraštím do hlavy. Každopádně na třetím kole se opět vrátím ke geografickým textům a tak aspoň v tomhle druhém trošku odbočím, ale vlastně se to bude aspoň částečně týkat těch míst, kde žijeme a tak, protože tenhle text je přeneseně trošku o tom, jak to dopadne s tím místem, kde žijeme a jestli tady chceme žít dál. A jmenuje se to Usínání. Říkáš, zhasni, a já nad básní rádoby zhnusen poslechem Tomáše Kluse přemýšlím, jak toho říct ještě víc, jak zvládnout ten emocí příval pouhým textem, aniž bych zpíval. Už se to ve mně bije nějaký ten týden, totiž že víc než hudbou toho přece slemem říct nejde, ale pst, já to vím, přesně toho já víc než hudbou tím slemem říct neumím, a tak tenhle text možná odsoudil k smrti můj slem, ale rád jsem vám o tom přišel říct právě sem. Že se tě politika jako mě dotýká, říká, že prchváli komunisti a tak se parlament od nich vyčistí a snad jsem semlovou semelé ale jášku, no tak už to bývá, když vyhrávají fašisti, hele. Ne, že by to komunistům bránilo ke svobodě sestavit zády a diktovat si podmínky podpory vlády, ale lidi se přece poučí ze 40 let pekla, se řekla, lidi se poučí se. No, národu nemůžeš historickou zkušenost obušky natlouct do lebek, s poučením se z cizích chyb začni u sebe, no tak jdem, tak vypadnem mezi lidi ještě schopný citu, co svoboda je nebolí, za hranice, za moře, zasvidět realitu a nejen její zástupný symboly, vidět znovu dětskýma očima to, čemu jsme si zvykli se nevšímat. Vidět je zas v rzí, nahý podobě a nejen mojí představu o tobě. Až rozpustíš si vlasy, zítřek bude tmou vlasy. Zase je budu česat já a hrát ti všechno, co bych si ještě pamatoval z doby Tomáš Klus ještě nefedoval. A vážit se jako každýho z božích uměleckých děl, každýho koutu světa, který jsem ještě neviděl, i každý sedačky ve vlaku, na který jsem dosud neseděl. A odejít jen za roh do trafiky pro cigarety a vrátit se za 35 let. Nebo se nevrátit. Ale tušíš, že musíš, i kdyby na chvilku pro tu fiktivní idylku, kterou demokracie asi je, nebo by aspoň mohla být, jenom na chvilku, jenom na milion chvilek pro demokracii a pro děti, aby jim právě tady jednou bylo tak dobře jako teď děti. No a tak se vracíš a zas ty zástupný symboly, zástupy na náměstích, zastupí zírání ve frontě, v obchodě, pak na demonstrace vstekli zvracet, myslíš, že můžeme něco změnit? Nestrkej do mě tím vozíkem, debile, v obchodě jinde defilé lidí bez lidskosti. Po humanitě není památek. Rýže a kýta bez kosti a budíky sbíráte? Bohu díky.
Pryč jsou prázdní regály i fronty na banány, ačkoliv matky s dětmi jsou v obchodech důchodci napadány. Nad šíří sortimentu, že hrad by bylo skutku loupí. Teď si každý může vybrat, co si od Andreje koupí. Ale že z života kolem nějakou velkou pravdu vykřešeš, ještě neznamená, že si ji uvědomíš. Tak dál voláme pokrývače na díry ve střeše a pokrytce na díry ve svědomí. Pokorně pokračuje pokoření českého pokolení. Myslíš, že můžeme něco změnit? Když narodí se tele, uzří, že žít se mu tu bude skvěle, ale o trochu hůře, pokud se narodí jako vodňanský kuře. Naštěstí bliž zemře a narodí se znovu, protože se narodilo do Velkochovu. Ale jatka est. Jatka jsou vržena, kostky jsou vrženy, kostky jsou... Ženy. Že jdem spát, bane, snad se ještě něco stane, snad jako vzdor právě vůči tomu, že zejména ze sexu se stala pouhá přátelská kratochvíle a zejména studenti jen neustále přemýšlí, kdyby na to jako hakste, hupste. Pak zasnou s překryjí byt tichem a ne, jen vedle mě se smíchem chvěje tvé sedlota matná, ale tak tato slovní hříčka už byla fakt špatná. Měl bys si ještě spát, mám tě rád. Člověka z toho mrazí, že se životě čím dál víc stejně, jen ty čísla na té kostce nabírají grády s každým dalším hodem, tak prosím, asi příště dupnem, tak k Ivanovi zády a ve svobody vchodem. Díky moc. Kaledon! Dámy a přátelé, vy, kdož možná vlhnete jenom dojetím, právě teď jsme rádi, že jste takto odolné a necukrové publikum. To byl Kaledon, který do vás metnul první text naší druhé třetiny a na vás, jakožto na porotách, které přebrali odpovědnost za dnešní večer, bude kolika body? Kaledona ohodnotíte. Vidím z prvé řady 9 a zároveň přijde dobrou chuť. Dále píši z prvé řady 5 a nic, ano, a je tam Rambura, takže také přijde dobrou chuť. Dále je to bodu 8 a tam se nic nepožívá, takže v pořádku. Dále vidím 10 a bodu 7. To byl Kaledon. Jako druhá, na základě takzvaného Filipičova diagramu, který nám tady odstřelí toho, kdo vystupoval jako první dále, takže vystoupí dáma, která se tady předvedla v tom improvizačním rogalistickém rozměru. Je možné, že v tomto bude pokračovat. Je to dáma, která na české slovové scéně, já už jsem to zmínil, pohybuje se 5 let. Jako první akci, kterou kdy absolvovala, byla exibice v Teplicích. Bylo to úžasné. Už nefunguje ten klub, myslím, který tam je, ale bylo to úžasné. Dámy a pánové, takovou sílu mají osobnost. Adela Dla, jako druhá. Člověk nemá slov. Občas má člověk přes pusu roušku a chtěl by říct něco, aspoň trošku vyjádřit svoje vlastní emoce, ale... Nemí jako nemluvně. Prostomilé naducené tváře, ale beze slov. Němí jako nemluvně, ale batolící se aspoň rukama, nohama, hlavou, pohybama, který něco znamenají. Chtěla bych se napít z tvojí lahvičky.
Byla jsem moc brzo odstavená od prsu inspirace. Teď i mikrofon se mi vyhýbá. Já ho chytnu pevně obouma rukama, nemluvně. Občas je potřeba sundat roušku, občas je potřeba se vyjádřit, ukázat zuby, nehty, co máte na srdci, nebo v hlavě, nebo na jiných částech těla. Občas je potřeba vyjádřit se, obnažit se, ukázat to, co jsem říct chtěla. Když nedokážu si připravit text, když neumím psát, neudržím ve svý batolecí ruce tušku, občas je potřeba vyjádřit se taky něčím jiným, než jsou slova. Mm-mm. Než jsou oči. Mm-mm. Než jsou zvuky. Mm-mm. Nevidím, nemluvím, neslyším, ale cítím. Tak můžeme vypnout naše smysly. Můžeme vypnout to, co vidíme, slyšíme, nebo to, čím vysíláme signály dál, můžeme vypnout celý svět a jenom tady zůstat tak obnažený, jen tak stát a jako nemluvně se usmívat a třeba u toho klidně slintat, protože to je také vyjádření. Mhm. Je to vyjádření, který jako slina dopadne na zem a tam z toho vyklíčí třeba květina, třeba slem. To byla Adela Dla, dámy a pánové, opět dáma, která využila té krásné situace pro performera, že si v podstatě toho připravil nějaké omezené množství. Nicméně, přátelé, pro vás to může být velmi pozoruhodná situace opět, jakým způsobem zhodnotit tento text oproti, nebo tedy tento výstup oproti textovým improvizacím. Je to samozřejmě zajímavé, je to napínavé a já jsem velmi zvědavý, jakým způsobem by si s tím vy, jakožto porota, poradíte. Já již vidím z prvé řady a za malý moment si to zapíši. Vidím pro Adeladlu bodů, kam jsem dal tušku, pozor, ano, zde, tady. Takže pro Adeladlu vidím bodů zapsáno. Vidím pro ní bodů 10, dále vidím bodů 10, dále vidím bodů 8, dále vidím bodů 4. Příkré hodnocení a ještě poslední body nám chybí ještě někde a je to číslo 7. To byla Adeladla. Počkejte, tady je nějak moc čísel. Vy jste tady byli jedni navíc a on si to asi někdo vzal na to druhý kolo. Dobře. Dobře. Jako další vystupující, dámy a pánové, představí se vám muž, který vystoupil s aluzí na klasickou poezii východní. Jsem zvědavý, na co bude aluzovat nyní. Každopádně, dámy a pánové, nyní prostor je jeho prostor v rámci druhé třetiny. Někteří, ano, výborně, zababušte se, chlapci, protože možná to bude východní a studené. Tim Postovit s druhým kolem. Je pravda, že budu aluzovat, ale bude to nikoli studené, bude to krásně vyhřáté, je to úplně čerstvý text a také jde o přednášku, o literární přednášku, tentokrát o antickém básníkovi Sextu Properciovi, jenž celý život miloval jednu ženu Cynthii. Do toho jeho milování mu psal císař Augustus, aby nastoupil do války s ním a on nechtěl, protože miloval Cynthii, ale Cynthii jej nemilovala. Sextus Propercius 18+, e.legie.net, aneb rok 12 před naším letopočtem, tak to je pohoda. Nejsladší Cynthie, antická lvice, růže na tvé tunice uchvátila úplně všechny muže z tvé ulice. A některé dokonce slyšel jsem, že uchvátila dvakrát.
Ach, tolik veršů pomluvných musel jsem o nich napsat, že kdyby císař náš Augustus dal je tesat, oběsil by se u lesa raději náš nejzručnější kameník. Ale že oblibě a lásce těší se u mě kameníci, hodím si o tebe mincí a padne-li orel, padnu já jako unavený dravec do náruče tvé, a padne-li pana před, spadnu já, padneš ty do náruče mé. Ach, sladká Cynthie, má lvice, zapomeň na muže z ulice, pojď se mnou klouzat se z akvaduktu, mám tam permici. Nebo aspoň k vinici v noci běhat po kopci krutém, neboj se vrátného tvého přesvědčím dobrým skutkem, aby mi otevřel dveře a odmítnel jej, počastuju jej takovým něčím, z čeho každý vrátný v kopce své po nocích brečí. Ty skřípavý pante, ty rezavá petlice. A i když vyhnul jsem se legiím, abych osobně neúčastnil se strašné steče, bez tak vím, jak to vypadá, když poražení prosí v kleče. Tak se, lásko má Cynthie, odmítavou nečin a dej si koupel v odvaru z koupretin. Já si v mlžném oparu cestu k tobě proklestím má neřesti. Odpověď Cynthie. Pro Percie se proberne? A vůbec, proč mi říkáš Cynthie, když jmenuji se Hostie? Ta tvoje poezie, co to je? Já sama vlastním 3 pole a 300 otroků, ty vole. A ty máš kolik do roka? Tak 300 sestercí. Jako o peníze tady fakt nejde, ale všichni ví, že až ti bude 50, pořád tě bude živit mecenát. Jen jedna ze mnohých tvých vad. Počítáš, kolik mužů chodí ke mně spát a co ten tvůj triumvirát, co k sobě rád si necháš zvát, by v noci zobali tvůj vinohrad. Hm? Chceš, abych svoji duši čistou nechala špinit hedonistou? Útokem chceš vzít moji bránu, můj vrátný sloužil u pretoriánů. Prober se pro Percie a dej se na legie, na galérii navštěv galerie či gály v gálii, ale můj odpor k tobě stálý je. Tak ave, ne tvá, Hostie. Odpověď pro Percie. Ach, sladká Cynthie, má lvice, tvé pravé jméno je tuze pěkné sice, ale ve městě zdobí úplně každý potetovaný biceps. Per aspera ad Hostie, omnia vincit Hostie, dum spiro spero Hostie, tempus vulnera Hostie, jen samá srdce a v nich šípy a slovna silná jako lípy, ale ty vše se necháš líbit a já bych cokoliv ti slíbil, ale napsal mi včera císař Augustus o tom, že ví, že proti gustu je mi válka, a i když proti gustu žádný disputát, on proti gustu umí ukřižovat. A že se naposledy ptá, neráčil-li bych pochodovat tam, kde místo milé své smrti se odevzdám. Věru tam samota je a boje, jež k nářku se hodí, jenomže já nevím, jak drží se kopí a jak se pak hodí. Proto do legií se nehodím, císař sám si v hrozné válce musí poradit. A tak sedím sám v pokoji 4 stěny, jsem jimi sevřen jak kořenem paní Zdeny. V zahradě těší mě jediná štíhlá pínie. Nechuravím a nebrečím. Augustus kde si v první línii a já se dávám dobrovolným hasičům. Bych uhasil sem naši vášeň Cynthie, jak milenec, tak voják. Nejlepší však z řad dobrovolných hasičů. Dámy a pánové, to byl Tim Postovit. Jehož textu bych doplnil a doufám, že, nebo myslím si, že tím to nebude rozporovat. Dámy a pánové, myslím, že jste sledovali premiéru tohoto textu přes celý ten tvůrčí útlum, který skutečně ta snad již doznívající, jak to nazvali, situace mohla mít, tak tento člověk připravil si nový text, který vám tady v základně řekl, takže já pevně doufám, že jste se vám to líbilo. Ano, a já vidím, že z prvé řady již kolik to bude bodů? Opravdu? No, dobře. Jo, jasně, dobře. Každopádně vidím. Vidím pro Tima Postovita bodu 9. Vidím pro Tima Postovita bodu 10. Vidím pro Tima Postovita bodu... Není tam ještě žádné číslo zatím? Dobře, tak je to 1. Aha. Bodu 7, 5, ano, proto tady bylo 9, nebo které jsem si předtím nevšimla, se omlouvám, samozřejmě to bude doplněno všechna ta čísla samozřejmě. Dámy a pánové, to byl Tim Postovit! Druhé kolo blíží se svému závěru, pak nás stala přestávka, bude třetí kolo, které vás uzemní jako víc než 2 ty kola předtím. Každopádně toto druhé kolo zakončí člověk, který to prvé kolo začíná, je to člověk mimořádně performerský zdatný člověk, který s tou doprskovou vzdáleností se dostává v podstatě až do té české Guinnessovy knihy rekordů, která se zaznamenává v Pelhřimově, neboť je velmi rychlý, velmi kompaktní, ale tady asi by s tím neměl být problém. Dámy a pánové, druhé kolo zakončí Tukan.
Dobrý večer po druhý. Tak jsem teď poslouchal ty krásný texty plný myšlenek hlubokých, bylo to úžasný a já to teď trošku zase uzebním. Já vám řeknu text, neřeknu vám, o čem to bude. Vždycky před tím textem říkám, že je to o světě, o kterém se říká, že kdyby neexistoval, tak naše životy nedávají vůbec žádný smysl. Jo, byli bychom prostě úplně nahraný. Raz, dva, jo. Byli bychom prostě úplně v háji, jo. Myslím, že... Já si to vyhnám. Aby bílá bílou byla a dnes to nejlepší pro mě byla a křídla mi dává plechovka Red Bulla a kozla orosenou odměnu vyměnit za říz gambáče, lahváče, staropramenů, u vody nohy smáčet anebo Radegast, pořádná slast, po výšlapu se spoustou chlapů na nějakou vysokou horu, cítíš, jak život je hořký, ty vole, jo, bohu dík. A po ránu pro změnu na špínu, pronto proti prachu, a na místo Palmexu, činky Tixu a Prodotaxu, na krev chrupu všech Čechů, žen i chlapů a brev, osvěžovač vzduchu, v duchu čistoty bez masnoty dát životu nějaký smysl a tvár, jo? Jako na mytí nádobí mít svůj jár a mít prostě svoje jistoty na špinavý kalhoty, když nezbývá ti mnoho sil, opři se o persil. Nebo dej si, lej si, ervej si, olvej si a pepsi, bersi, mersi, zatře si. Tak autentická a opravdová, jak od Mattela. Jako velké, červené, s láskou vypěstované jahody v jogurtu Jogobela. A k tomu ty velké, z 30% navíc darma oříšková Nutella, rozinky, žile od Nestlé, překvapí těmhle, je nám skvěle. Je nám skvěle, slunce svítí, spokoje, cítíš to, luční kvítí od Lenoru a od stolu, jak od babičky domácí polévku v prášku do hrnečku od Knoru. Když není Knor, tak vítané u nás vždy nás směsí celá rodina, je to prostě báječné. Co víc si přát než konzervu Bonduelu, bez konzervantů, kolufantů, uvědomit si, že bez mirindy není srandy. Že majonéza Hellmann's je prostě to nejlepší, jako pojištění od Allianz, ale zjištění, že prostě fakt jednou stojí za to žít, jo. Jako mít svůj cíl, znát svůj směr, Toyota, rozumíš ty vole, s tím se počítá, bez toho nejde RegioJet. A být tak jako správně šťastný, když víme, že je tu i spousta dalších krás, pro nás třeba klobás, od krahulíka, od kmotra, nikoli pro fotra, ale pro tatínka, dortíka, jogurtíka, s lupínkama od Danone. A pro prcka, děcka, všecka, jupí, šťáva, sláva, nazdar, zdraví a každej to ví, že šama a pantene, všecky smutky zažené. Pro ženu nový život znamená, ty vole, na to nikdy nezapomene. Nikdy. Zazáří, jak Salma Hayek praví. Když sprchuješ se, důkaz místo slibů. A k tomu věrostí pouká se slevou na balení nových slibů. Šampon, to je palmoliv. Svěží vůně opravdových oliv. Úplně cítíš ten mořský příliv. Tampon, OB, ženy sobě, nezapomenutelný zážitky. To vezmeš si i pod kytky, nestratíš ani v hrobě. A každý to ví, že bez restaurante vůbec nevíš, co je italská romantika. A bez hamé, co je to pravá domácí paštika. A je přece úplně jasný, že bez pervolu Black Magic není život krásný. Ale šedý. Kudy v tomto světě? Když chybí těma slorama, život je drama. Přicházíš o vzpomínky na mazání. Když nemáš heru, nevíš, co je radost, protože pečení je radost a hera je pečení. Ale všichni, úplně všichni, už jsme stejně vlastně tak nějak mrtví, protože kde je Matony, tam je život. Jenomže Matony už není. Děkuju. To byl Tukan. Dámy a pánové, chlapce, děvčata, no, dobrý, už tady zvládnu, dámy a pánové, to byl Tukan, který uzavřel soutěžní čtveřici pro kolo druhé, nicméně opět
jest záhodno a nutno se zeptat, kolik bodů by si podle vás Tukan zasloužil. Je to 50, 40, 40, ale jsou to každopádně dvě čísla, takže to počítám jako 10. To myslíte vážně? No, výborně, tak to mám radost. Výborně, výborně, dobře, že to vím. 10, 10 pro Tukana. Ano, tady to, která čísla to, no, to obě nebo jedno? No to. Dobře. No jo, tak je to 10, výborně. Tady vidím 10 a poslední číslo za Mečtu Královské. No prostě je to samé 10, dámy a pánové, toto je první základský full house pro Tukana. Jo, tam je 6 ještě, tak to není full house, je to 6, je tam 6 ještě, pardon. To není, to skoro full house, ale je to také hezké číslo. Dámy a pánové, my si dáme takových drobných 7 minut pauzy. Ano, skutečně náš program má i třetí kolo, doufám, že jste nadšení. Každopádně v rámci této pauzy, kdy se můžete občerazit ještě na toaletu, uslyšíte ještě pětici textů, stejně tak připomínám slamové knihy, přece se to nevyhodí a Emu mele maso, ornitologická a ekologická perspektiva říznutá religioznem. Dámy a pánové, děkujeme za vaši účast a doufáme, že nám nikam neutečete a za 7-8 minut se na vás opět budeme těšit se třetím kolem. Zatím nashledanou. Tento prudký, pronikavý a v podstatě až prostě odporný zvuk odpálil třetím našeho programu, které děkujeme, že jste stále přítomní. Vítejte u skutečně poslední části našeho programu, kde základek. Dobrý večer! Ještě jednou díky, přátelé, jste fantastiční. Ano, ještě máme natrénované, chápu, že už vás to tolik. Dámy a pánové, čeká nás třetí kolo. My musíme definitivně rozhodnout, kdo se stane vítězem dnešní základské exhibice. Proto uskutečníme ještě rychle kompaktní třetí kolo. Proto to třetí kolo nicméně potřebujeme vybrat nové poroty. Potřebujeme nové poroty. No ne, že si to vyměníte. Ne. Měl by hodnotit ten, kdo ještě nehodnotil. Tak si sedněte k někomu do kolektivu, seznamte se s někým novým, ten pejsek třeba vypadá docela soudní. Posaďte se k někomu a vytvořte nějaký kompaktní porotní tým. To ano, výborně, skvěle, děkujeme za to. Ještě potřebujeme nové poroty. Máme zde nové poroty, bude někomu předáno. Ano, výborně, takže máme, vidím. Jednu novou porotu, druhou novou porotu, třetí novou porotu. Halo, kde vás máme? Ještě zvedněte mi, já tady mám jedny body, druhé body, třetí body, čtvrté body, páté body a šesté body ještě tamhle jsou někde. Ano, šesté body, skvěle, to vyměnit. Až přijde maminka, tak dobře, tak až přijde maminka, to s maminkou řeší. Tak, výborně. Dámy a pánové, čeká vás ještě jednou ta, doufám, že ještě neotřepaná soupiska. Mě nyní dovolte provést opět předskok. Před třetím kolem bude to text velmi intenzivní, střádal jsem si ho celý večer a doufám, že se i v refrénových částích třeba zapojíte. Je zde v tomto prostoru nějaký fanoušek husitství? Nevadí, přibudou další. Text, který právě uslyšíte, nese název Hus i ty, aneb kdo neskáče, nevěří. Je textem hudebním a je součástí, já si na něj dovolím odložím, je součástí mého prozatím diptychu, který se věnuje různým náboženstvím po textu Klik a kolika katolika. Přičlenil jsem tento text Hus i ty, a nebo neskáče nevěří, dámy a pánové, všem příznivcům husitské tradice. Já mám dneska takové příznačné tričko, to potom umluvím přesně, ano. Já mám hodně přátel v táboře, takže tento text je věnován především jim. Dámy a pánové, přeji příjemný poslech. Třetí našeho programu začíná, bude začínat Adela Dla, ale ještě předtím Hus i ty, a nebo kdo neskáče. Vždycky nám šlo jen o princip, zpěv v duševním chudobinci, oči blhké a dým v plících, utnout hnátý chobotnici. Chňápni sudlí, tři. Has.
has, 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 katolický svině, poslíš dětku v Římě, trenky hrecí výměň. A husita, husita, kde se každý počítá, držka čistá nebo poblítá, vypustlé rukorýta. Hus, hej, v čem co v písmu stojí, přijímat podobojí, jinak ve svý zbroji, budeme se projít. Na nový město, z ruky ale přesto, vem Pavla i Petra, na radnici větrat. Defenestraci, je jako demonstraci, kdy gravitace zbaví tě práce, tak si je ostří klacek a želivský čovole kněz. Želivský čovole kněz, říkáme mu želva, mu to nevá, ten se postará o ceres. Želivský čovole chlap, želivský čovole chlap, chlapa žádnej ti blík, driblí z biblí, obhaj práva kompaktát, hus, hej, už to v Praze, z okén házej dole, žádnej bazén, skončíš na podlaze. Otisk tvojich várlat, ať zažije Karlak, budní páni končele. Ze spoda do, protože však ty jsi evangelik, evangelik, po tohle pondělí kalich tmelí jako jmelí. Takže to sdílení přináší mor, to jsme nevěděli, hus, hej. Stříčko ve zbrojaři bílé jste sdílen. Pochlubte se nám se svým samostřílem. Každej kutil je hero, na dopíčko si vyrob, může být i pyro. Zem tichý a svůdlice, ublížit své dou velice a nadšením by se zpomát, vyrobí z toho, co máš doma. Stejně jako kaká, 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 ta pult. Kaká, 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 ta pult. Z mapy na mapu přemístit hádu chlapů, půl má zlamanou tlapu, OK, tak už to chápu. Hej, holahej, vstávejte, kreténi, už se hýbe celé ležení. A schválně, kdo se teď dobere, kterým spící vůdce leží směrem. A leží Žižka k táboru při husickém náboru, prý ten potká proroka, kdo mu padne do voka. A spadla mu tam příska, poměrně zblízka, bude staršího stískat. Ukažme na Zikmunda, Ryšava je gauner. S husem spálil svoje šance, už tě nikdo nechce v brance. A já jsem kateché, tak si svou hlavou hrát tétan. Křižáci, sobráci, žodáci, a my jsme domácí. Pravá křížová a v čele zrská nezdařila se, protože chceš to měřit bitkou? Ty nahoru. Vítko, zlomím ti lítko, do volka šípko, nepočítej skýtko. Pík si žáka do helmy, dá prokop holý po velmi. Zmate hoší, zmate ho, zmate ho, zmate ho, ve jménu ducha zmate ho, zmate ho, zmate ho. A u sudoměře, už se v tom rácha jak v kakaový heře, táchov nech nic ustí, my jsme ti kluci, ustí, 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 ustí. A kolem jenom Adamita jen vrouš Adamově lítá a co si mu vprostřed kmitá. Já zařvu Vozova, ty zařveš Vozova! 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 Allah, Akbar! Jsem věřící barbar.
babičku, my jsme s tebou, nikdy tě nezradíme a nikdy tě neopustíme. A nebo vezmem svoje oje a vylítnem z nízda, spanila jízda, vezmem si víc, než bys dal. A smažte z mapí klášter a sestru Terezu vonou na pavezu, ať odstraní motika, vše novější než gotika. Co ty, jakej radikál, jakej radikál, komu tykáš, komu tykáš? Na hrudi stejnýho kalicha, ale jiný trika. Ty říkám, poště, říkám, ty říkám. Ty jsi jako křižák, ale v malým, ještě počkej, ti ubalím a ty budeš ještě rád, zastavíš tamhle, pojď ho z Poděbrát, jo? Tady naposled to srdíčko. A hle, je mi ten cíl. A nás ta horší půlka výchcipa, přáteláku, úlipan, hus, hej, to je celé, děkuju. Děkuji, přátelé. Bohoslužby nejbližšího hřeckého sboru v Teatru nad Vltavou začínají v 11 hodin, když tuto neděli. Těším se na vás, je to samozřejmě to hobby marketu, aby se to mohlo stát. Dámy a pánové, děkuji za vaši účast, poprosím o stručnou kalibraci poroty. Vidím, že hodně z vás si tady chtěli vyzkoušet, protože tato dvě čísla, ano, za to děkuji, nepřík, první řada dává 6, i po konzultaci s maminkou, děkujeme mamince, že to změnila třeba na 6 plus 2. Vidím jednu porotu, druhou porotu, třetí porotu, čtvrtou porotu, pátou, šestou, skvěle, děkuji, to jsem byl já, přátelé, díky moc. Do vašeho potesku mě dovolte hodnou uvést další performerku, dámu, která má ten nelehký úkol započít třetí kolo naší exibice. My jsme říkali, bude vás to ještě bavit, přátelé, v základné historické první exibice, ale my jsme se rádi, můžeme vystupovat, takže přátelé, nyní, teď právě přichází dáma, která předvede, vlastně nevíme co, to je na tomto zajímavé, že? Skvěle, dámy a pánové, jako další, Adéla Dla. Díky moc svým fanouškům tady dole. U dětí mám vždycky úspěch. Díky. Tak jsme se pobavili, z plna hrdla jsme se napili z husických pohárů piva. Teď přichází má improvizovaná modlitba pro tady tu partu. Já bych jen chtěla vědět, jako bezvědec, k čemu se tady společně pomodlíme. Pokud máte nějaké nápady, křičte je na mě. K čemu se pomodlíme? K hojnosti. Pět to je dost, ale bylo. Ty k tomu potřebuješ aspoň ještě 5 sudů. Naše tady pěchota v první řadě by se chtěla pomodlit k tomu, abychom se nenudili. O všichni přítomní tady, ženy, muži, děti, malí smradi i staří umírající, všichni máme společný cíl pomodlit se k tomu, abychom se nenudili. O já, budiš nikdy nevystavena nudě, kéž mi každý člověk ke srandě bude, kéž je úroda směšně malá, kéž má bránice je rozhýbána vánicí a jinými pohromami, kéž mi všichni pohromadě jsme naplněni zábavami všeho druhu. O mocný duchu srandy, směšnosti, trapnosti, vtipu, nechť ve mně vstoupíš a já se rozechvěji, rozesměju, nechť mě sranda pohltí a já můžu děkovat Bůžkovi srandovnímu malému za to všechno, k čemu je svět,
je směšný. Ej, svět je směšný. Svět je srandovní, starý, nový, zánovní, antický i ten moderní. Svět je velmi k pokukání. Tak já se z toho pokukávám, praskám a pukám smíchy za všechny ty lidský hříchy, kterých je pak hrozně, hrozně moc. A je to velká prdel, tak na to se všechny smíchy posadíme. Děkuji, naschledanou. Za příště se znova spolu zasmějeme. Ukončuji modlitbu. To byla Adelaida, dámy a pánové. To byla Adelaida, která přišla. Možná nějaké. To byla Adelaida, která přispěla svým textem do no víte co, tak nemusíte, nemůže to být stále stejné moderačně, tak se to musíme udělat trošku zajímavější. My tady máme ten správný papír, chtěl bych se docela teda. Dámy a pánové, já bych vás tady poprosil vás, kdo jste pro to první zaznamenané bodování v rámci našeho třetího kola a kolik bodů to bude pro Adelaidu. Vidím pro Adelaidu bodu 10, to je fantastické, vidím pro Adelaidu bodu 7, to je zhruba o 3 body méně fantastické, dále vidím 8, 7, dále vidím bodu 9 a poslední číslem a zároveň číslem královským je 8. To byla Adelaida. Otec pro ní. Je to specifický fenomén, dámy a pánové, vy, kdo jste pro to, že občas takhle promigrujete, takže člověk skutečně musí hledat, ale naštěstí stále je to sférické. My pokračujeme dále. Druhý vystupující v rámci kola číslo 3 je člověk, který si na začátku vylosoval 4, postupujeme dle Filipičova diagramu, člověk, který se vám představil v různých rozměrech, obracel se do historie, uvidíme, jestli to bude budoucno, reálno nebo nějaký úplně jiný čas a prostor, který si tento člověk zvolí. Dámy a pánové, jako druhý přichází Tim Postovit. Možná jste si během dnešního večera stihli všimnout, že mě občas prokouzne můj mluvou přízvuk. Já totiž nejsem původně z Čech, jsem z Ukrajiny a občanství jsem získal relativně nedávno, tak teď si všichni prosím zabrečíme hromadně, patetický takový, já bych řekl, americký moment, ano, ale k věci. Já vám přečtu slem, jak jsem vlastně přišel k Česku. Cesta k Česku. Polovina 90. let. 1900 cokoliv si vybavíš, víš, že to byl jen z poloviny dobrý nápad, narodit se do vyber si východ, západ, tápat není třeba. Pamatuj jen, že strana na V neznamená vždy Victory, ale Victory, Vasily a Vitalie. Veselou partu, která nejdřív kope za Dynamo, pak za Metrostav a pak pije. Je s podivem narodit se do země Ukraje. Vyber si z čeho a pak jen ukrajuj. Z kulturní bagáže lede, že slepý neuvidíš u jedné z vrstev na hrobky v Jidiš. 1996, rok narození, vše přirozeně. Chtěli jste, tak tu máte mě, do mé země nová měna, hřivna, ale žádná změna. Co tě nemá za pár let o tvojí zemi? Natočí seriál. Ha, ale to, když jsme tu pecku viděli, kameru jsme zbalili, do Pripěti letěli, všechno natočili, pak do Kyjeva taxi, no a ty ceny. Brácho, já jsem se v baru hrozně zprasil. Báječná story, kámo. Můj děda to hasil. 1997. Matka, otci, emigrace. Ne Amerika, ne Esta. Představ si poušť, přes ní cesta, na jejím konci osada. Když nad ní slunce zapadá, vychází hvězda jediná, zaslíbená, a ta je Davidova. Tu za občanství orodovat, sundej si trencle, budem operovat. Tak dělej, jedna ruka netleská, pradávný průkaz je to obřízka. Nemůžeš sfalšovat. Tak tedy Izrael, ten, kde to vyzraje, přežije, vyhraje, ví, když tu dneska je, nemusí zítra být, ať Palestinec nebo Žid, děti tam znají vojenský poplach, lépe než v Čechách, skautský potlach. Ne vždy je tahle země čistá, i když tam mluví řečí Krista, když rakety tak rovnou 300 ještě než stihnou přistát, zavři oči a něco si přeji. Začíná nové století. První třída, první láska, rovnou dvojčata, první útok, dvě letadla, rovnou dvojčata. Máš mě rád a máš mě ráda, a co druhá intifáda, ta má ráda, když je národ celý od krve. Velmi brzy viděli jsme mrtvé poprvé. Poprvé v Čechách rovnou na Silvestra, poprvé sestra, když v úprku jsme opustili vedra Tel Avivu. Viděla sníh, smál jsem se sníh, když řekla, ten cukr studí. Smích rychle ustal, palba do vzduchu, neměl jsem ani potuchu, že je to ohňostroj. Uměli jsme již poznat po sluchu, že bude boj. Tentokrát ne.
Jediný boj, jenž nastal, byl boj se slavikářem. Jediný nářek nadřel. Nadřel jsem se, než vyslovil jsem Řeřicha. Krapánek. Jediné štěstí, že můj praděda byl rodným jménem Křivánek. Paní třídní učitelko Šantorová z první základní v Lovosicích. I díky vám jsem mohl česky napsat tento slem. Díky vám všem, že přijímáte. Díky vám všem hned ve třech jazycích. To daraba, spasiba. Děkuji. Tým postovi, přátelé, který se vám teď zcela identitně odkopal, ono ve chvíli, kdybyste snad měli nějakou, já nevím, zase tu třeba vizuální představu o tom, jakým způsobem lidé s panem Pergerova vypadají, tak a to není jako proti tobě. Zapadá nic, kdyby jim byl člověkem, který máší tyto témata. A já jsem velmi zvědav, jakým způsobem vy tyto témata ohodnotíte, jakým způsobem ohodnotíte jeho výstup, kolik bodů pro Tima Postovita a jeho třetí a závěrečné kolo. Vypadá to jako nula, ale je to 10! To je překlopení, přátelé, vidím 8 a vidím 7, 8, to je 7,5? Nedělá to mi to jednoduché. Tak je to 8, je to 8, je to skvělé a je to 8. Dámy a pánové, to byl Tim Postovit, Tim Postovit. Před vámi jakožto před výkonu lačným publikem stojí již skutečně poslední na vystupující, my jsme zaseděli ty tři kola. Není to úplně standardní varianta, ale přátelé, vy jste skutečně nevybouření, nevyslamovaní a člověk, který nyní roztáhne své tvůrčí perutě, což je velmi otřepaný obrat v jeho případě, nicméně jeho perutě otřepané nejsou, stále nesou, více on nenese, protože to je samec, kdybychom zůstali v té metafoře, ale to nám, myslím, jeho vystoupení skvělé, které bude nemusí vůbec ničit. Rozumíme si. Dámy a pánové, jako předposlední v naší soupisce, Tukan! Tak já vzhledem k tomu, že jsem si tady vyplýtval polovinu svých vtipných textů, a už nechci v nich pokračovat, tak vám teď řeknu jeden vážnější text. Mám zkušenosti i přímý osobní s lidmi z Konga, z Demokratické republiky Kongo, kde probíhala občanská válka a dodnes tam lidi v otřesných podmínkách těží koltan. Vlastně bych mohl říct, že lidská práva, když my věříme v tom našem prvním světě, jsou zde vyvlastňována. Jsou vyvlastňována kapitálem nebo státem, to je úplně jedno. Pokud tu máme univerzální lidská práva, a můžete mě brát za idealistu, měli bychom se pokoušet o to, aby tato univerzální lidská práva byla i univerzálně uplatňována. Liberální demokracie jako univerzální hodnota našeho světa, v reálu též podpora autokracie a jiných režimů třetího světa. V náš prospěch jiný země kácet, podílet se na krádeži nadhodnoty lidský práce a do koloniální minulosti nepřímo se vracet. Ohýbáme demokratickou hodnotu tím, že kapitalistickou politickou notu za ní neustále schováváme lác. V rozvoji koloběhu spotřeby a obchodu obchodujeme s chudobou a z chudoby děláme jen masu odpadu. A nestabilní vládu v Kongu podporujeme tím, že dovolujeme, aby od západu k východu na pultech obchodů leželo jenom to, co stěží, se těží v dolech po kilech a viděno není zpříma pouhým okem v našich mobilech. Kdeže máme tu čest s moderním humánním věkem, když systém systému vlkem, jenom proto, že pak někde něco málo leží a že to asi za to stojí, když někde něco, já jsem to úplně podělal. Já to rozjedu znova, jo? Kdeže máme tu čest s moderním humánním věkem, když systém systému vlkem, jenom protože že někde něco málo stojí, jenom protože pak někde někdo stojí a že to asi za to stojí, když někdo jiný jinde stojí, klečí nebo třeba vleže, rube za hovno, kdeže je ona rovnost, ctnost? Proč ještě stále člověk uměle udržován ve stavu, kdy je rovnosti prost, ale pak hlavně označen jako nezvaný host, přijde tam, kde lidský život určen je ke konzumaci toho, co on sám, kdy si rubal tam, kde krev a pot do zboží určeného pro nás dal.
a na legitce KONGO. Po pár letech jakože zvíře pod ochrannými křídly NGO. V kolika, že to vlastně žijeme podivných světech, když spojeni jsme v jedno skrze plošné spoje v nabušených tabletech? V Demokratické republice Kongo, východně od hlavního města Kinshasy, rozjíždět globální biznesy a masakrovat lidi, masy mládí, dotyčné nebetečně prasit a zbraně na ně tasit a ženy a matky znásilňovat a sekat hezky pěkně na kusy. Přesně tak, jak se to hnusí a patří. A pak být hlavně vně morálky. Když uprostřed týhletý občanský války někdo někomu drží hlavu, uhlavně pušky, že by nějaké ekonomické zkoušky v praxi ze současné ekonomie, z toho, jak kapitál funguje a co dál. Kolik procent korporátní vládní viny nesou si obchodníci, politici za oběh a prodej týhle zpropadený suroviny, která putuje do Keni, Singapuru, Číny, aby pak v Dolním Rychnově při spínání v malých součástkách dočkal se z ní vyrobený fabrikát finální konečně svýho narození. A pak už jen zápas po velkých finančních částkách, kruh se uzavírá. Všechno to krví začíná, prochází halami Flextronixu v Ázii a zhasíná v neděli na nákupu v Datartu či Euronixu, do koho tu nejvíc zabíjí a koho to vlastně vůbec zajímá. Že velký podniky a dvojmetr politiky, kdy neplatí, že to, co platí pro mě, platí pro jiné taky. A tak stále spousta práce v elektronice za malý kus koláče, dělník, dělnice, pláče v Kongu, v područí spousty gangů, těží koltan, co končí v Lenovu, v Samsungu. V Airbezích a tři prdele dalších zařízeních za cenu dlouholetého zřízení, nejednoho života kvůli státnímu zřízení, co lidským právům nakloněno není. A tak není po vůli místních lidí bít se za to, co je samozřejmostí v 21. století pro průměrného občana globálního severu. Není po vůli těch, co chtějí pouze s minimálními jistotami žít v bezpečí, důstojnosti, klidu a míru, sakra věru, tady jenom za pár šušňů, brát pod cenou kvanta koltanu, ale naopak dotovat velkým nejednou místní ozbrojenou skupinu divadlo hrát, srát na lidskou práci, dát přednost ignoraci v korporaci a propagaci výrobků, produktů, násilí, ozbrojených dobytků, co ti jen tak s prdelem střelí palici. Pokud znova nalezeš do těch skurvený díry za prací, alespoň na týden, za $2 na den. Amen. Děkuju. Dámy a pánové, to byl Tukan s jeho posledním výstupem. S hvězdičkou, které zaznělo, a dámy a pánové, skutečně náš večer již se chýlí ke svému vrcholnému konci. Toto byl Tukan, vy máte poslední, jakožto bude tam možnost a příležitost přiložit něco do bodování tohoto večera. Ježíš, pane, to proměnlivé, kolik to bude, je to, ano, skutečně dobrá, takže pro Tukana zapisuji bodu, pro Tukana zapisuji bodu 9, je to bodu 9 a je to bodu 10, dámy a pánové, to byl Tukan! Nyní nejvyšší člověk, který si vylosoval číslo 2 a los tak to určil, že dle Filipičova, nebo respektive Filipičův diagram tak to určil, takzvaný, že tento člověk bude vysvětlovat. Nyní ano, je to 10, já jsem to zapsal, děkuji. No, tak ano, dámy a pánové, člověk dnes po třetí, který ještě neodprezentoval svůj třetí výstup, nyní jakožto zlatý hřeb naší exibice, poslední soutěžní vystoupení předvede Caledon! Dobrý večer. To mě fakt srdečně mrzí, že zrovna tenhle text vyjde jako závěr exibice, protože by to mohlo v tuhle chvíli trošku kredovat, což tenhle text bohužel nezařídí, ale podobně jako tady tím předved takovou aluzi na Majakovského, tak Majakovského... Neumím tato jména skloňovat. Tak já teďka trošku tímhle textem vykradu Ginsberga a zároveň se pokloním všem těmhle šílencům, který mě dostali do téhle komunity, a když jsem všechny z nich poprvé postupně potkával, tak jsem netušil, jak blízko mi jednou budou a že je budu nejenom vídat častěji se svou rodinu, ale i díky tomu za svoji další rodinu považovat. A s některýma z nich teď bydlím a ještě chvíli bydlet budu a bydlíme na Vinohradech a tenhle text se proto jmenuje Vinohrady.
Viděl jsem básníka, co zmizel za hranice, aby poskytl své samotě barevnější kulisy. Básníka, co se nenechal pohltit svobodou kapitalismu a tautologiemi, si zdobil mentální kopku marného schání peněz na nájem zbytečně velkého bytu na druhé Praze. Básníka, co měl vždycky dost času a tak nikdy nezačal psát a v zemi nezemi navždy prodával drogy a svoje tělo ve snaze pozvednutím ducha. Básníka, co se potápil hluboko, jen aby se mohl poté ještě hlouběji nadechnout. Básníka, co nikdy nezačal psát z obav, že jeho mentálních stébel se žádní tonoucí nechytí. Co tonul sám tolikrát, že se naučil zdaleka nejdále dohodit záchranný kruh. Básníka, co psal pod pseudonymem z obav, že tonoucí jejcovi svého zachránce poznají. Básníka, co nosil sebou povídky od Charmse a nechal je na mostě legií a s kamarádkou z ní skočil, aby jí ledová Vltava zahřála srdce skrhlé zradou. Básníka, co ho tak vyděsila potenciální neschopnost postarat se o druhé, že se postaral o sebe i o děti svých poetických vztah a všem vždy říkal: mám tě rád a važte si z života a dýchejte zhluboka a půjdu tam s tebou, když budeš chtít. Čtvrť, viděl jsem čtvrť, co po léta zkoušela být mi domovem. Ej, noční kabát mi v těsném obětí přesto postupně zhrubl na bedrech, protože to nevyvětráš, dokud to nevypereš. Čtvrť, co v neustálém úsilí být tou nejlepší verzí sebe sama, zůstala pohým nedosažitelným ideálem, vytrvale znásilňovaným zbíječkami dělníků, což byly rodiny ve čtvrtích stojících chodníky i zdvě pevně na zemi. Viděl jsem podzim, co na tu čtvrť trhal a studil dost, aby husí kůži pod triky i sukněmi děsil blížící se zimou a přitom ještě neobarvil listí a nerozjasnil mysl a nezblížil lidská srdce, jako to umí třeskutý mráz. Dívku, co neuměla mluvit o svých mentálních temných uličkách, protože o citech se nemluví, vždyť o citech se pije. Dívku, co uměla o svých temných uličkách dlouho vyprávět, ale nechtěla v nich chodit sama, protože neměla nikoho, kdo by jí vedl. Dívku, co se ztratila ve svých temných uličkách a na cestu jí svítily empatí žhnoucí obětí jejich českých skutečných přátel a skotské půliční lampy a americký farmaceutický průmysl. Tu, co uměla ze všeho udělat soutěž a zábavu a závod a každé ráno rezignovala na nástupného startovního čáru. Dívku, co prošla všechna svátemná zákoutí a byla připravena to pro mě kdykoliv udělat znovu a znovu a věděl jsem, že nepotřebuji vidět o mnoho víc. A přesně to je o tom všem zítra budu vyprávět. Jestli jste se v tom poznali, zůstaňte, prosím. Děkuju. Dohovořil Kaledon. Milí a vzácní přátelé, poslední soutěžní vystupující dnešního večera, který obohatil celé koncipované vystoupení takovou poetickou, milou, nikoli však cukrkandlovou tečkou, řekl bych snad. Kolik bodů? Vy, kdo jste pro tou? Je to jeden bod? Nechybí k tomu něco? Dobře, takže zapisuji Kaledonovi jeden bod. Dále zapisuji Kaledon výboru 8, dále zapisuji Kaledon výboru 6, bodu 7, bodu 9 a ještě stále jeden bod chybí, je to 2, 8, to existuje tam, takhle v této variantě, je to 8, je to v pořádku. To byl Kaledon, dámy a pánové, Kaledon! Milí a vzácní přátelé, vytrvejte v tomto potlesku a přivítejte nejvyšší všichni, kdo pro vás nevystupovali. Byla tady Adelana! Byl tady Tim Postovic! Stejně jako Tukan. A také Kaledon. Dámy a pánové, vy nyní si můžete prohlížet všechny performery a já zatím ve zbylém čase sečtu si potřebný počet. V rámci tohoto času budu vám říkat informace, kteréžto informace jsou pro vás dostatečné a tak dále. Dámy a pánové, ano, je rozhodnuto, je dopočítáno. Skvěle, já jsem rád, že dnešní večer byl pro českou slamovou scénu obohacující takovýmto způsobem, že jsme se rozrostli, děti vám vrátíme po příští sezónu. Dámy a pánové, vy mě nyní dovolte oznámit, že dnešní večer dopadl. Všechno dopadne. Ano. Dnes udělíme 4 místa, normálně udělujeme 3 místa a 4. až xt, ale tím, že jsou těch 4, je to problematické. To doufám všichni chápete. Dámy a pánové, 4. místo, dnes večer, člověk, kterého jste mohli shlédnout, jako posledního, člověk, který si dnes s nemalou
ztrátou na třetí místo odnáší nikoliv bramborovou, ale řekl bych zinkovou s pochromem, která je možná k použití například jako otvírák na zazátkované nápoje. Kaledon, čtvrté místo dnes večer! Místo třetí opět zamíří do mužského náručí. Člověk, který se vám zde prezentoval napřed ve dvou takových, řekl bych, sugestivních historických rolích a poté přepl do toho pravého, drsného, až struhadlovitě drsného autentičná, za kterým zasáhl nejen vaše vkusy. Bodů 160. Medaile bronzová z historicky prvního zákulanského slemu Typo Stolit! Medaile stříbrná bodů 162 zamíří rukou muže, ženy, to ještě není rozklíčováno, nicméně vězte, že tento člověk, případně tato žena, nevíme ještě, vydávala se volně, vokalisticky, na malé improvizace a toto jí vyneslo důstojné a krásné prdlačko, druhé místo. Já nebyl 2,5 měsíce v práci, prosím vás pěkně. Adela z vás, stříbrná medaile. Skládní i se svým révem. Protože je vaše pozornost nyní vrcholně napjatá a čekáte, jak to teda dneska dopadlo a kdo je tím tajemným vítězem, který se umístil na místě prvém, bych vám rád připomněl, že jsem si přivezl své knihy, které nesou název Přece se to nevyhodí a Mimo nemaso, kde si můžete přečíst něco. Ale ty hosti tam třeba nejsou. Dámy a pánové, bodů 166, to je téměř dvoutřetinově pekelná kombinace, kterou jste určili tomuto člověku, jehož rychlost mluvy, myšlenek i toku jeho charakteru a osobnosti vytřískalo z vás jeho vítězství. Dámy a pánové, a je mi velkou ctí, že mohu oznámit, že dnešní exibice má vítěze. Gratuluji všem porotám. Zdvihli jste. Vítěz historicky první zákulanské exibice hostince u Libuše Tuka! Pánové, my máme posledních 15 minut a obvykle bývá zvykem, že vítěz dává přídevek. Nicméně nejsem si jist, jestli nejste ještě večer natolik utlupání k tomu, abyste Tukana to, takže teď bychom si zkusili takový drobný decibelový a možná těch posledních 15 minut. Má vám ještě Tukan něco říct? Dobře, co se dá dělat? My tady necháme Tukana a já se s vámi potom ještě přijdu rozloučit. Dámy a pánové, posledních 15 minut do konce začátku nočního klidu pro Tukana! Teda děkuju moc. Já jsem furt ještě trošku konsternovaný z toho posledního textu. Je to hrozně důležitý, já s tím bojuju sám, že jo? Protože si něco racionálně uvědomuju, ale zároveň že vím, že po té emoční stránce je to hrozně těžký. Vlastně to, aby se to slovo stalo činem, jo? To, že se s tím fakt dá něco dělat, ale není tady ta vůle. A já o tom hodně často mluvím a jsem o tom přesvědčený a je pro mě hrozně těžký nejenom jako propadat nějakému zoufalství, ale zároveň, když to reflektuji sám na sobě, nepropadat nějakému pesimismu. Jo? Fakt je to hrozně těžký. Byl bych rád, kdyby třeba do budoucna prostě jsme pracovali ne sami na sobě, nemusíme pracovat sami na sobě, ale na tom, aby ta politická kultura a i systémově prostě se ten svět měnil. A jakože on se mění, jako dějina. Vlastně nevím, jestli jsem pesimista nebo optimista, ale dost často nad tím přemýšlím, to je asi celý. A teď teda se zkusím ponořit úplně někam jinam, aby teda jakoby to neskončilo takhle, jo. Tak vám řeknu text. Jeden, dobrý? Já se napiju jenom, jo. A mě to tak jako přeneslo zpátky. Cože? Blíž. Dobře.
Jo, dobře. To bude tak, jako se teď dostanu trošku někam jinam. Ukončíme to úplně jinak, jo. A to na Fagaraši. Jsem tady o tom mluvil před chvilkou. My jsme před 2 lety s mojí přítelkyní a s kamarádama lezli na Fagaraši, prostě v Rumunsku po horách. A předtím jsme moc jako nelezli nikam. Měli jsme jít z bodu A do bodu B. A byla to taková jako výzva pro nás. A vlastně jsme si to jakoby... hrozně jsme si to užili prostě, no. Tak já vám řeknu jakoby tady tu storku z toho Fagaraše. Nevím, jestli někdo z vás netrekuje. Možná jo. Byl to zatím náš takový jako první a poslední trek. Tak. 4 Češi na Fagaraši. Netuší na Fagaraši 4 Češi kudy kam, ale srdce jim buší, plesá, když po zdolání prvního kopce vidí ovce, tají se dech, vole, krása. Netuší na Fagaraši 4 Češi kudy kam, ale ví, že kolem jdoucí straší. Když říkaj, tudy ne, tam se nohy smíkaj, děti radši rovně, to je vohovně. Já se to úplně podělal. Počkat, já se to úplně podělal. Kolem jdoucí straší, radši rovně, jak by to rovně, to je vohovně. Já vůbec nevím. Ne, já vím, počkej, já jsem to teď tak dlouho neříkal. Já se na to spolu znova, jo, jako vrátíme se zpátky. Netuší na Fagaraši 4 Češi kudy kam, ale ví, že kolem jdoucí straší. Když říkaj, tudy ne, tam se nohy smíkaj, je to vohovně, jděte radši rovně, to se vám pak uleví za zatáčkou cestou poleví. No jasa. Netuší na Fagaraši 4 Češi kudy kam, ale ví, že jsou trpěliví. Nebylo úplně dobrý pomodrý, trochu si to natáhli, párkrát se natáhli, ale ze svých plánů rozhodně nesleví. Tamhle je křoví a za ním určitě chata, už jsme tam na to tata. Tuší 4 Češi na Fagaraši, že to byl odhad trošku vedle. Trochu se mračí, když dole v sedle cesta se stáčí a pokračuje po úbočí až na úpatí obrovskýho hřebene přímo naproti. Je to smele, kokoti. Utrousí jedním hlasem 4 Češi na Fagaraši a pokračují za nosem. Tuší na Fagaraši 4 Češi, že jim vlastně horský outdoor moc nesluší. Prší jim až do uší. Vítr fouká ze všech stran. Nikdo už si nebrouká. Chata je daleko. Asi. 4 Češi nemají stan. A trhaj si vlasy. Zápasí 4 Češi na Fagaraši, všude mlhá, blbě se šplhá, trochu se dusí, ale ví, že jít se musí. Když nakonec trhá se počasí, všichni doufají, že teď to půjde líp, hlavně makat a neblábolit. Máme přece svý sny i přes ty vyjebaný krosny. Ještě 2 hodiny, když bude to za deště, na chatě do bod dáme noviny. Sláva nazdar, výletu, hura na chatu. Po 3,5 hodinách stojí jako kůl v plotě, jeden z Čechů tvrdí, že je po výletě. Prý i trochu smrdí. Po chatě ani vidu, ani slechu. Když vidí sráz dolů jako prase, už zase, a že opět půjde pěšky do takový vejšky, tropíne plechu. Zbytek Čechů, kteří dosti toho mají a taktéž byž rádi byli někde v plechu, alespoň trošku povzbuzují.
ať už spadnem do potoka, ať už hora vysoká, nebo rokle hluboká, ty vole, přece nejsme v pekle, vole, lepší než drátem do bouka. Žádnej ryb, tenhle trip, jdeme dál a není to vtip, že až tamhle na ten cíp, ale nic jiného nám nezbývá, chladná hlava nehoří, nakloněno je nám pohoří. To aby jen chcíp, hlásí čtyři tiši na skurveném fagaraši. Když hulky tasí, stahují se jim půlky. Ví, že trpělivost přináší růže a že když už dřou, tak se to cení, ale taky ví, že když pes na ně zuby cení, ani růže nepomůže. Doufají, že neumřou. Když pes k ním se dere, v tom jedna z Češek bere tyčku a psa jebne přes pacičku. Pešek, je nám to líto, ale taky máme svý životy, i když stále bez chaty. Asi nějaká časová smyčka, nebo Matrixová klička, ty vole, furt dokola ty samý přírodní debilní krásy. A nebo z nás Bůh dělá vola, když umírá nudou, říká si, už tam skoro budou. Skopíruj předchozí trasy, hodím k tomu stejný kulisy, nějaký kameny, prameny, hřebeny a vložit. Je třeba si to tam nahoře asi pořádně užít. Ale ve finále vlastně stejně nikdo neví, oč tu běží, oč tu opravdu kráčí. Čtyři Češi na fagaraši divně pláčí, už se hodně mračí, mlčí, nohy polomáčené, dál si smáčí, vesele v blátě. Jak dlouho ještě... Kurva, kurva, vole! Katě! Na co furt čumíš do té mapy? Je to k ničemu, měli jsme domů! Co to říkal už nahoře, měli jsme ji u moře! A ne tady dole, uprostřed nějaký hoven, ty vole! Ve sračkách, v podvlíkačkách, v létě! Bez chaty! Kam prej, na tu ty dojdem, ty vole! Miluju takovýhle lidi! Tak best jako! Další Mount Everest, tamhle, to jako mám vylézt, to vás zatrest, nebo co? To radši budu ve městě v nějakým pajzlupe v hajzle, že to harakiri, ty vole, to jako kurva vymyslel! Já si jako myslím, že to je pohodička, jakože tamhle nějaký bača, hory, síry, vole, výhledy na vodopády, prostě jsou úplně jinýho. A ne ten fuck up skurvený výšlap nahoru a dolů k nějakému posranému jezeru, ty vole. Je to seru, já už nejdu nahoru. Nejdu. Koho? I takhle hodnotí horskou túru a jednotlivé etapy čtyři Češi na fagaraši, když stoupají zas a znova vzhůru na další a další fuck-upy. Další a další Mount Everest, napěst, zatrest, lest rozumu, lest, lest, hlavně lest, vylez na další vrchol, to je test, to je výšlap, ty vole. Až jsem na to káp, tohle je prokletí. Našel jsem v sobě Sisypha, trefa. A jedno z fagaražských ramen je můj celoživotní kámen. Tím končí moje poslední strofa. Ale abych vám řekl, jak to dopadlo pod čarou, jo? Po zhruba 146. výstupu se před náma otevřelo sedlo a v něm chata, podragu. Po prvním, druhém, třetím cíku jsem si uvědomil, že hraju úplně jinou horskou turistickou ligu. Před salaší uvařil jsem si kaši v ešusu, všichni se byli se jak slepice po flusu. Tím skončil můj boj nad hřebeny, ostrými jako břitva, byla to bitva, ale dal jsem to. Až na to, že to teda furt nebyl můj poslední výstup, protože po vstupu do chaty, do pokoje, jsem uviděl palandu.
A to jsem si řekl, no to už si znat ze mě fakt, kurva, děláte srandu. Děkuju moc. Tuka, dámy a pánové, vítěz historický první základské exibice, my se nacházíme skutečně v několik pár minut před zavíračkou dalšího klidu. My děkujeme, za to, že jste byli, děkujeme hostinci Libuš u Libuše, že jsme tady mohli být, děkujeme vám, že jste přišli, je to úžasné. Děkuji vám za to, že jste si vzali potaze, tady mám ty knihy potom, tak já si můžete podívat, jsou krásné, tam můžete tam přečíst, který texty, kdo zapomněl. To byl Tim Postovit, Kaledon, Tukan, Adeladla a já a na toho Svahyle. Děkujeme mnohokrát, přejeme vám krásný večer. Lajkujte stránku Slampoetry.cz na Facebooku, soutěžíme s maďarskou stránkou Slampoetry Maďor Rošák maďarskou. Takže když nás potom budeme rádi, přátelé, přejeme krásný večer, děkujeme za pozvání a prosím vás hlavně, hlavně přirozeně. Díky. Dobrou noc. Velký potles pro Slamery a děkujeme. Krásný večer i vám, dámy a pánové. Do 11 máme otevřeno, užijte si navzdory deštivému večeru zbytek tohoto krásného dne. Děkujeme. A základny zase žijou.